Přátelé, Jaroslav Dušek, tady ano, měl, to jsem já, dobrý den. Tady měl masáž teď, což mě překvapilo, já jsem musel udělat test reality, což je cvičení ze snění, vůbec telekineze, zkusit pohnout s nějakým předmětem, jestli ještě nesním, protože tady probíhala před chvilkou masáž chodidel. Ano, já to mohu potvrdit, skutečně se tu zhmotnila žena, která teď je za kamerou, takže ji nevidíte, ona je tam skrytá. A vlastně z ničeho nic, prostě bez jakéhokoliv varování, mě chytla za nohy, protože jsem měl bosé nohy a její bosé ruce přilnuly k těm nohám a roztírali lžičkou mě masírovala, což jsem zažil poprvé v životě, a pak olejem, a to taky, to už jsem zažil, to znám. Takže ona roztírala ten olej tou lžičkou. Neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Já vlastně tak teď nevím já, jestli jsem ve snu nebo... Ale ono to asi není tak důležité. Ne? Ale kde je ta realita, kde je ten sen a kde je ten rozdíl? Jak si můžeme být jisti? Můžeme si být něčím jisti? Protože někdy se stane třeba v realitě, že nad tebou třeba blikne andělíček. Ano. Jak to dělá kameramanka před chvílí. A kde je ten andělíček? V jakém meziprostoru? Není to spíš o tom, že my jsme ponořeni, kdybychom si ho představili, že jsme v takových jako hustotách kapalin, jo? Jako že jsou třeba ryby, plavou v té vodě a ty třeba dole, tam jsou takové vrstvy, to, víš to, jak to je, že? Asi do 20 metrů to má jednu teplotu, ta voda, to je zajímavý, nebo do 8 metrů, ne do 20, opravdu, do 20 metrů pod hladinou má zhruba stejnou teplotu to moře a pak to klesne o 3-4 stupně, jo? Ale jakoby tam je vrstva, sloj, pak je ta voda jiná, chladnější a v takových vrstvách to je, a když to jezdí v těch oceánech, ty proudy, tak oni po sobě jezdí takový jakoby desky vlastně. Jo, to není tak, že ta voda se pohybuje všechna stejným způsobem. Tam jsou takový sloje, vrstvy a jedou tak nebo tak, ta spodní, jo, a do toho tam jezdí takzvané výtahy, které tu vodu mísí. Ty dělají takový jako takový míchání, prostě promíchávání. Takže ta voda se pohybuje takhle. Teď si představme, že podobně se pohybují frekvence nějaký, jako ty frekvenční světy. Jo, že my jsme v té hustotě, takhle ponoření, takhle tady tohle. A teď je tady vzduch, že jo, který tu určitě je. Ale o něm vlastně nevíme moc jako nic, to nás nezajímá, nepřipadá, ale kdybych tady nebyl, tak nemůžeme dejchat, že jo. A my jsme v něm ponoření, v tom vzduchu, v nějakém tlaku. A teď bychom mohli být ponoření i v nějakých jako frekvenčních, jemněhmotných, úplně ještě jemnějších, až po takový hrubohmotnější světy. A ty světy jsou tady pořád všechny. A my spíš přestavujeme ten radar svůj, že jo? Jako ten přijímač. A ten přijímač se může stát, že najednou uvidí andělíčka nad hlavou nebo nějakou barvu okolo těla. A třeba na chvilku. Jo, je to takový záblesk. Nebo máš pocit, že se někomu proměnil v obličej, nebo že mu tam něco najednou zasvítilo. Takže my jsme pořád, že jo, v těch prostorech i toho snění, nebo rozmanitých typů frekvencí, světů, který třeba běžně nevnímáme, protože by nás to obtěžovalo. A už by jsme, někteří lidi pak jsou blázinci, že jo, protože slyší hlasy, vidí věci, někdo na ně křičí, útočí na ně nějaká bytost, tak tam je to potom náročnější, že jo. Takže my možná jsme pořád i v tom prostoru toho snění, že jo, těch jemně hmotných nějakých bytostí. Že co se vlastně děje při tom snění? Jako kde jsme? Kde to vlastně jsme? Když jsme v tom plně ponoření do reality snu, že jo, tažení událostí, emoce prožíváme, bojíme se, nebo naopak se radujeme, cítíme slast, nebo jako nedefinovatelnou úzkost, třeba když jsme ve snu. Protože nejzajímavější je, když jsme ve snu v prostorách, který jako neznáme vůbec. Nemyslím, že jsme jako v cizím městě, ale v typu prostoru, který neodpovídá žádný naší zkušenosti tady z tohohle toho ponoru hrubohmotného. A teď tam najednou se kymácí něco. Je to taky pustý třeba. Já jsem to měl jako dítě, jsem měl takový jako prázdná planina. Teď tam takový jakoby se něco houpalo tak jako zvláštně. Nějaký bytosti tam někde na něčem visely. Jo. Bylo to takový, já jsem si říkal, když jsem se probudil, co to jako bylo, že jo. Odkud byla tato inspirace, protože já to neznal žádného obrazu z filmu, nebo jsem si nepamatoval, že bych to někdy viděl. Tak to je vlastně pořád všechno stále přítomno, že jo. My jsme v tomhletom zvláštním meziponoru
A stačí, když člověk si poví, můžeme si povídat, že jo, a můžeme takovým dalším smyslem jako prošmátrávat ten meziprostor, ten mezisvět. A tam možná někde jsme na hranici toho snění. No to jen tak na úvod, promiňte. Já jsem tady se držel toho hrnku. Následují snění, takže už se mi to rozběhlo. Já jsem tu větu slyšel poprvé od tebe. Vše je jedno velké snění. To je teda to, co jsi teď popisoval? Nebo je to ještě něco... Jako... To jsem si teďka takhle já sám pro sebe představoval. Ta věta je od Toltéků, kteří jakoby říkají, že mezi sněním a realitou vlastně není žádný rozdíl. Protože... A teď si můžeme představovat takový, jako nejdřív řekne člověk, co to je za blbost, jako tohle je jasně bdění, teď jsem vzhůru. No dobře. A teď já se tě zeptám, jaký je den teď dneska? Co je za den? Pondělí. Pondělí. A co to je? Je to snění nebo je to realita? To pondělí. Existuje to opravdu? Je někde pondělí? Jako, myslíš, že ptáci teďka žijou pondělí? Stromy žijou pondělí? Včely žijou pondělí? Mravenci žijou pondělí? A nebo je to snění, určitý typ snění? Co to je, že jako musíš, když se chceš být manžel, tak mít potvrzení z úřadu? Je to realita? Nebo je to projekt mysli, čistý snění o tom, že potřebuješ, já nevím, razítko, aby si mohl s někým žít a měli jste děti? A to přece nepotřebuješ nic takového. Můžeš mít děti, můžeš s někým žít, ale nebudeš mít třeba půjčku společnou nebo společné jmění manželů. Ale jmění, to je čistý snění. Kdo má nějaký jmění, kde to je jako v přírodě? A lidi to žijou, že jo? A dokonce je to úplně, jako vyčerpává třeba to jmění. Kolik toho budu mít? Teď to ztratím. Co kdybych to ztratil? Budu to muset hlídat. Najmeme bezpečnostní službu. Ty mi budou hlídat to moje jmění. Utratím za ní hodně peněz za tu službu. Co kdybych ušetřil? No pak mě možná okradou. To bude horší služba. A to je všechno snění. To vůbec není. To je něco, co my produkujeme. Vlastně. A my potom v tom žijeme. A je to legrační. Protože si začneme myslet, že to je pravda. To je pravda. Musíš platit daně. Ano, v tomto typu snění. Musíš platit daně. A kdyby si se přesunul mezi nějaký domorodce někam, taky lidi, taky jako děti, taky muž a žena, no tak vůbec žádný daně tam neplatíš. A nemusíš mít ani papír, že jsi jako manžel a žiješ. A to je ten moment, kdy si můžeme uvědomovat, že vlastně žijeme rozmanitý formy snění, který tvoříme. Tak jako v lucidním snu můžeme vlastně tvořit, vytvářet nebo přispívat k tomu, k té tvorbě nějakým jakoby směrováním nebo nějakým záměrem. No tak ve skutečnosti ta takzvaná realita, kterou žijeme, je čistý snění. Jiný snění bude v Maďarsku, jiný v Polsku, jiný na Slovensku teďka, jiný je u nás, jiný v Rusku, jiný v Americe. To jsou úplně jiný snění. A zároveň je tam spousta společných prvků, které vytvářejí iluzi, že to je tak nějak společný svět. Já jsem teďka četl výbornou knihu. Potěšila by tě, protože je tam velká pasáž o lucidním snění. Ta kniha se jmenuje Tairaga. Tairaga 1, Tairaga 2 a napsal to nějaký Ivan Andruščenko. Já bych říkal takový ruský Kastaneda, jakoby, ale bez halucinogenů. A oni pracují jenom s úrovněma vědomí vlastně. Mají takovou svoji terminologii pro to, je to taková jako stará slovanská terminologie. Slova, který jsou tvořený zase typem nějakého snění. Na těch slovech totiž si to můžeš nejlíp uvědomit, protože normálně používáme slova, že jo? Tak já třeba řeknu člověk. Člověk, každý jako ví, co to je, ne? Člověk. No jo. Ale tenhle autor ti vysvětluje, co znamená to slovo. A to slovo je složeno z písmen, ze zvuků. A ten zvuk č, to če, čelověk, čelověk, to č, to je čchy, to je energie. To L je láska. O je svět, okolí. To V, to je vědomí, vědění. A to K je duše. Člověk. A dostaneš slovo, který ti krásně ze stavebních kamenů říká, z čeho je složen člověk. Kdo to je? Jo? A když to nevíš, tak řekneš člověk, no tak co, to je slovo, to známe, ne? To znamená, to jsi ty, to jsem já, to je tady Dana, že jo? To jsou všechno lidi, každý z nás je člověk. Ale to
toto. A ono to je zakódováno do toho původního snění. A to původní snění je opuštěno a je překryto moderním sněním, který se tímhle tím zabývá, jaký zvuky, tohle, tamhle, rá, jo, třeba slovo hora. Víte, jak vypadá hora? Hora, že jo? Gora. Gora. Go, cesta. Ra, světlo. Cesta ke světlu. Nahoru. Takže když já jdu nahoru, tak jdu ke světlu, nagoru. Kráčím. Jo? A je to tam v těch slovech, v těch kódech. A teď si úplně uvědomíš, jak je to jiný snění, když se podíváš do nějakých systémů sanskrt, aramejština, hebrejština. Úplně jiný snění těch jazyků, jiný svět, jiný ponor, v čem oni se koupou, ty bytosti, v kolika vrstvách té existence se koupou. No a nebo se měříš pozornost na nějaký prachy, vydělávání, hypotéka, musím to splatit, že jo. Všechno má nějaký jakoby logický důvody, ale všechno je to pustý snění, čistý snění. Prostě snění, který si vymyslelo, že si půjčíš peníze, které neexistují, od instituce, která disponuje s virtuálníma trikama. Čistý snění. To už je úplná halucinace. To je úplná hypnóza. A ona ti sype nějaký číslice jako do monitoru, z monitoru do monitoru. A teď ti tam je nějaký nasype a ty ji vracíš víc. Jako. Musíš vrátit víc. Už to je jako famózní snění. Oni ti něco dají a ty jako máš vrátit víc. O hodně víc. A když si od nich ty půjčíš, tak oni, když by oni ti úročili tvůj vklad, to znamená to, co půjčíš ty jim, no tak to ti nedají takový úrok, jako když ho chtějí po tobě zpátky. A tohleto snění se tady hraje. Jo, nebo snění stoupají ceny energií. Jak by se to mohlo stát? Kde by, jak, jako, co to je? Ale v našem snění je to možný. A dokonce se toho lidi bojí. Něčeho, co není. Jo. A to je famózní. To je prostě jako opravdu ponor do mnoha vrstev. A ku podivu naší bytosti vnitřní je to jedno, jestli je to snění nebo realita nebo lidský projekt, ona prožívá ty emoce skutečný. To je ta zvláštnost, že ty prožiješ emoce, ať je to snění, ať je to třeba jenom přemýšlení o tom, že budou ceny energií vysoké a my nebudeme to schopni zaplatit a ty se dostaneš do stresu, do pocitu úzkosti, jenom na základě toho, že přijmeš nějaký premisy, které jsou úplně vycucané z prstu. To nemá s tím životem jako takovým nic společného. A dokážeš mít emoci úzkosti a jít na psychiatrii a léčit se. To je fantastické. To jsou možnosti. Takže? Nevím, jestli jsem nezačal úplně odjinut, než jsi si chtěl povídat. No to jo, ale to nevadí. Hodně lidí má rádo tu hranici, třeba mezi tím bdělostí a tím sněním. A já rád uvádím fascinující věc za mě, že pro většinu lidí je to snění mnohem větší realita než ten dělý život. Ano. A je to kvůli tomu, že když člověk je v tom, co si teď popisoval, v tom běhu těch okolností, v tom stresu, v tom vlastně neustálém honěním se za něčím, tak je takový povrchní ten prožitek. Je takový vlastně, že neprožívá, že se nezastaví, že nesleduje. Jasně. Ale jakmile ulehne do té postele, uvolní se to tělo a on vstoupí do toho světa snu, tak tam se tomu nedá vyhnout. Hojení emočních ran, kreativitě, tam se dějou ty reálné věci. No, když se hojí v tvém těle emoční rána, tak to je ta realita. A ta realita neprobíhá v tom dělém životě, kdy se ten člověk za něčím žene, ale probíhá v tom světě snů. No. Když se spojují v tom klidu snění, nezávislé věci dohromady a vznikají fantastické celky, tak to se neděje v tom probuzeném životě, kdy ten člověk je pořád hektický, ale děje se to v tom světě snů. A ten člověk si myslí, že žije realitu v tom bdělém životě a v tom snění je to něco v noci, co se děje, nějaké náhodné obrazy, co asi čistí něco z předešlého dne, s tím se setkávám já. Ale ve skutečnosti je to přesně naopak a on jedinou realitu zažívá v tom snu. Carl Gustav Jung řekl, že sen, nad kterým se nezamyslíme, je jako dopis, který neotevřeme. A to mně připadá jako fascinující. Tohle si uvědomit. No to je, já si vždycky jsem si tvořil takovou představu, že my přes den jako sbíráme ten pyl jako včely a v noci děláme ten med. Jo, že ta tvorba je v noci, ta skutečná. Jo, jako potvrzuju, nebo mám, je mi to velmi blízký, ta představa, že vlastně to hlavní se děje v noci.
Tak já si říkám, že kvůli tomu tenhle svět ještě drží pohromadě. Že vždycky půlka toho lidstva spí. Že v tuto chvíli část lidstva spí. Je v tom snění, v plném kontaktu. V plné synchronicitě. Protože problém toho bdění je v tom, že se dostáváme mimo rytmus toho vesmíru, toho celku. Protože žijeme v těch představách, musím, nestíhám, jedu, pardon, promiň tohleto. No to je iluze, že jo, všechno. Protože pak to člověk pochopí, takže onemocní nějakou velkou nemocí a nemůže se hejbat, nemůže chodit a zjistí, že to nic z toho, co považoval za úplně nezbytný. Werich o tom mluvil, Jan Werich to vyprávěl. Jak prostě měl pocit, že bez něj nemůže tohle a tamhle to divadlo a pak měl to ozařování, že jo, hrtanu myslím. A najednou musel odpočívat a nemohl hrát. No a zjistil, že se jako nic nestalo. Že prostě všechny ty představy, že teď, když přestanu, nebudu, co se stane, lidi nepřijdou, nebo přestanou chodit, nebo jo. A ono to tak nebylo. Jsou to jenom ty myšlenky. A zatímco v noci, pokud ty lidi nejsou, samozřejmě, že jo, pak tam můžou být pod vlivem už nějakých léků, nebo a tak dále. A tam už se to, tam ten zmatek, dejme tomu, vlastně neustává, bych řekl, jo. Nebo pořád tam nějak se tam prosakuje tím vychýlením chemickým nějakým, který, to jako když by člověk je hodně třeba opilej, jde spát, že jo, tak taky ví, že ta kvalita toho spánku je úplně jiná. Je takový rozbitej, divnej, nebo no prostě nemá to ten klidný ponor. Ale v momentě toho klidného ponoru, tak je zajímavý, že tohle vůbec se neučí ve škole. Že se neučí, jak jako usnout, jak vstoupit do snu, jak jako si ten sen užít. Vůbec takový předmět není. Jo, máš takových předmětů, který tě vůbec v životě nepotřebuješ k ničemu. Přitom každou noc každý spí. Každou noc je to. To je prostě pořád. A vůbec to se přechází, jako by to bylo, no to umíš, no to usneš, no to budeš spát. Spousta lidí neumí usnout. Neumí. Nebo prostě nějak mají dojem, že nemají sny, nebo jsou, budějí se vyčerpaný ráno, nebo mají blbý sny, že jo. Jako něco je, furt je v hlavě, je pronásleduje nějaký tlak z toho denního, z toho dne, jako neumějí právě se přesunout, jinými slovy odevzdat, tomu prostoru snění. Furt to chtějí řídit, furt tam chtějí nějak, jako, ale ne v tom smyslu lucidního tvorby, ale té kontroly, jo, té úporné kontroly, aby se nestalo něco, co nechci, jako. Když to do toho snu jdeš a klidně tam se pustíš do oblasti, kterou třeba v životě by si nedovolil. Hodně to mají lidi u toho sexu, že jo, třeba, že najednou můžou jako tam zažívat nějaké svoje fantazie, které v tom bdělým stavu v podstatě potlačejí nebo nevědí, jak by to bylo. A v tom snu najednou hladce, že jo. To píše ten Laber, že tam nejvíce komu řádili ty jeho lucidní snivci, krásně pořád, tam se milovali nějaké maso. Teď se probouzeli občerstvený, jako nádherně. Prostě užívali to v tom snění. Jo, protože to jsou ty jako takzvané zakázané věci. Přitom u nějakých domorodců a tak dále je to zase jinak. Teď se vyšel krásný článek o těch domorodcích, kteří jsou, jaký jako její hlavní dovednost je orgasmus. To je jako, oni to cvičej, trénujou. Je to nějaký, bohužel si nepamatuju název toho kmene, kam by jistě jaká odjelo část diváků tohohle videa, okamžitě by jeli tam. Tak oni trénují od dětství, no. Trénují orgasmus, prožití, prožitek. Jo, plný prožitek. A ten sen je to, co nám umožňuje plnější prožitek, to, o čem jsi mluvil, že jo. Ten den nám často sklouzne pod rukama, bylo toho hodně. Večer si pak říkáš, co vlastně dneska, co jsem vlastně zažil, že jo, jako opravdovýho. Kromě toho, že jsem měl v autě a já nevím, jsem telefonoval a jsem vyřizoval nějaký. Kde byla ten moment? A ten vždycky poznáme, že jo, ten moment i v tom vidění se něco stane a najednou s někým mluvíš intenzivnějc a je to ohromně příjemný. Nebo přijdeš někam a někdo tě chytí za nohy a masíruje tě, že? No, ale to byl, že to byl čistý mechanismus toho snění. Proto to člověk říká, počkej, nejsem ve snu, protože něco se děje samozřejmě, samo, mimo úplně běžný normy takový, ale vlastně úplně přirozeně, krásně, jako ve snu. Ty jsi zmínil toho Wericha, protože tohle řeší hodně lidí, že má v tom probuzeném životě nějakou úzkost z něčeho, co třeba často vůbec není potřeba, nebo reálně, a zažívá to a trápí je to. To, co je zajímavé, co se děje, a děje se to vždycky, tak se to přenáší do toho snového světa, do toho světa snu. Ty sny se snaží hojit tu emoční ránu.
Jenomže ten člověk, který je často jako v tom povrchním životě a nechápe ten svět, tak ty sny ignoruje, nepracuje s nima. A to je velká škoda, protože když někdo zažívá tuhle úzkost něčeho života nebo něco takového, tak se mu o tom zdá a ty sny, pokud je to téma silné, tak jsou často takové jako noční můry nebo jsou tam nějaké jako negativní postavy někdo, ale je tam to téma toho problému nebo té výzvy, kterou řeší v tom probuzeném životě. A já lidem vždycky říkám, že ten postoj k tomu snu může vyřešit tu věc v tom bdělém životě. No. To znamená, že pokud oni se ráno probudí a řeknou si, to je zajímavé, co se mi zdálo, mám s tím pracovat, ten sny se mě snaží léčit, nedaří se jim to a těší se na tyto sny, aby je léčili, změní tu emoční energii, tak ten problém vymizí v tom probuzeném životě. Dá se říct nějaký příklad? Máš něco z praxe? Jo. Tady se vždycky hodí určitě, lidem takový ano. To, jo, takhle teoreticky to chápeme. A teď nějaký konkrétní. Jo, těch příkladů mám jako stovky, protože těch snímků je přes tisíce, kterýma jsem takhle pracoval. Já můžu říct svůj osobní třeba teď, kdy já jsem měl období, kdy mě několik týdnů pronásledovaly sny, ve kterých jsem nějakým... Já jsem tam byl s mým bráchou, bratrem, a v těch snech jsme se spolu jako... prali, ne nutně fyzicky, ale vždycky to bylo něco trochu jiné téma. Ale šlo o to, že a on vlastně prohrával v tom snu, v tom, protože můj bratr je o 2 roky mladší a tehdy se to hodně projevovalo v tom dětství a on vždycky v tom snu jako skončil, mu to vadilo a to. Ale zajímavé na těch snech bylo, že já jsem přebíral ty jeho emoce. Když jsme byli děti, tak já jsem si to užíval, to, že jsem ten starší a ten silnější i fyzicky a tak dál. Ale teď najednou já jsem cítil tu jeho emoci v těch snech. A to bylo nesmírně zajímavé, že ty sny měly negativní emoci, byť já jsem tam byl ten vítěz. A ty sny byly nepříjemné a já jsem dělal cvičení, které někdy u těchto snů dělám, když mě hodně fascinují, že si večer stoupnu před to zrcadlo, před spaním, směju se na sebe a samomluvou přivolávám ty sny a říkám si, ještě chci ještě víc, přinášej mi je, těším se na ně, vím, že se tady něco děje, představuju si to. A trvalo to několik týdnů, kdy jsem se na ně těšil, kdy přišel jsem, kdy jsme takto stáli s mým bratrem, smáli jsme se na sebe a objali jsme se. A já jsem v tom snu plakal, většinou pro mě ty sny končí pláčem a to je takové znamení, že už se ta emoční rána hojí. Vyčistila. A od té doby už se mě ty zdy nezdály a ono to bylo vlastně kvůli tomu, že, a tohle je věc, která řeší spousta lidí, je to neodpuštění tomu našemu dětskému já. Že když jsme děti, tak děláme spoustu vylomenin, hloupostí v uvozovkách a těchto věcí a ta naše dospělá mysl to najednou vidí tím vyzrálým mozkem dospělým a hodnotí to. Tohle byla chyba. Stydí se za to. Stydí se za to. Neodpustila si často podvědomě ty dětské věci. A to samozřejmě blokuje ten potenciál a všechny tu jako hojnost toho života a tak. Takže já se hodně do toho dětství vracím v těch snech k tomu odpuštění svému já. A když to děláš, tak ty sněky to potom začnou dávat automaticky. Takže tohle byla věc, kterou bylo potřeba jako vyřešit, opustit. Já jsem ty sny přijal, těšil jsem se na ně a takhle se to vyřešilo. Hezký příklad, ty jsi zmiňoval u toho domorodého kmene jednoho, kdy vlastně ten syn přišel za tím tátou a říkal jsem, tati, mě honil ten tygr. No. A ten tam mu říkal, no výborně, příští v noc zaženeš ty jeho. A to je krásné, tohle by měli dělat rodiče, protože rodiče normálně dělají to, že řeknou, co se mu to děje. On má nějaký problém a to dítě nasává ty emoce toho rodiče a prohlubují se ty noční můry a ty problémy toho daru v době, kdyby se měl vlastně otevírat a odemykat. Takže to je třeba příklad a nejsem připravený, těch příkladů mám hodně, ale protože ty příklady jsou na denní bázi. To je hned. No, ono jde o to, že dejme tomu, u některých kmenů, třeba těch jihoamerických, je v tradici, ve zvyku, že šaman učí tak, že dává už od 5 let klukům malý dávky jaché, ty jako ayahuasky, drobný dávky a oni mají takový nějaký typy vizí, halucinací, no prostě otvírají ten svět a on jim to vysvětluje, ten šaman je učí. On je vede těma různýma typama těch ponorů, těch hustot. Jo. A my vlastně to máme k dispozici ve snu. Pořád. Že jo? My vlastně to snění, kdybychom si řekli, to je ono, to je to samý. My tam jdeme do nějakých jako prostor, kterým úplně nerozumíme, ale nám vlastně chybí potom ta komunikace o tom. Jo? Že taková ta znalá jo? Toho, že ten šaman tam je, který upozorní na to, že nějaký detail tam něco znamená, nebo že ten člověk už se dostal do určitý fáze další,
kde se objevují nějaké další bytosti, které přijdou teďka, protože oni tam jsou, jako, ty jsou v těchto hustotách, těch frekvencích, tam oni čekají. Teďka jsme se o tom bavili, ne? O tom průzkumu té DMT. Mluvil jsem o tom s tebou? Se mnou asi ne. No, prosím tě, vyšel článek, kde psali, že v Americe na nějaké univerzitě vědomě vědecky zkoumají působení dimetyltryptaminu, jo, DMT. A to je ta molekula, která jaksi normálně existuje v těle. Můžeme ji nějak jako aktivovat třeba při holotropním dýchání nebo něčem takovým. Ale to tělo má zároveň takový mechanismy, že ji jako odbourává, takže ona nepůsobí tak intenzivně, jako když tam vtrhne s nějakou halucinogenní látkou. No a oni se naučili tuhle tu hladinu DMT udržovat stabilní nějak. Nevím, jak to dělají, jo, to tam jsem asi to nějak vpouštějí do krve, nebo nevím přesně. A ti dobrovolníci, něco jako u toho Laber, že ty snivci, tak tady to jsou ty nějaký jako poutníci DMT krajinou, tak oni v momentě, kdy to dosahuje určitý hladiny, tak oni přeladějí ten přijímač a tam normálně už čekají na ně nějaký bytosti a začínají je učit. Jo. A jsou přátelský hodně. Jenže ty lidi, jak to opakujou, tak zjistili, že tam pořád už jsou ty samé bytosti, ty kamarádi. Jako. Oni už se na ně těší. Oni jenom musí přeladit ten nástroj. Oni se dostanou pomocí toho do té frekvence potřebné k tomu, aby uviděl to něco jiného, co teďka tady je, ale my jsme prostě naladěný takhle, že bychom jinak se z toho pomátli třeba, že neumíme existovat paralelně v těch světech, tak musíme kousek po kousku postupně. A oni to zkoumají a popisují, jakože opravdu, ale to je víc lidí. A oni najednou popisují podobný jako svět, ve kterým se ocitají, který tu jako je, my jsme v něm, on je ponořený do nás, nebo my jsme ponoření do něj, to záleží, jak se na to jako koukáme. Rozhodně je přítomen, frekvenčně. A v momentě, kdy přesuneme tu frekvenci, tak tam jsou přátelské bytosti, který jako učejí, vysvětlují věci, těšejí se už na toho člověka, že se asi vynoří, že přijde a bude možný s ním. Protože se těšejí. Oni by chtěli komunikovat, že jo? A proto lezou do těch snů aspoň, když ten člověk tam se někam přemístí. Ale on, protože třeba není připraven, tak se třeba lekne. Nebo to vnímá negativně, že jo? Protože tam bylo najednou před tebou někdo stojí a mluví, že jo, jako to, a ještě třeba svítí, jo, nebo něco takového do toho všeho, nebo má nějakou úplně zářivou barvu. A to ne každý ku podivu se zaraduje, jo, že by řekl, je, jako tady to světlo je na, tak se lekne, že jo, to je nějaká duch nějaký tady na mě, něco, Bůh ví, co se mi děje, že asi jsem se pomát. A tam právě oni jdou do toho v tom klidu, v tom tréninku, počítají s tím, že se bude dít něco neobvyklého. Ti dobrovolníci. Tohle to zkoumá nějaká americká univerzita a vydává z toho postupně nějaký výsledky. Mně se to nesmírně líbí. Jo. Já vždycky právě, že my máme to snění, válka, tohle, zabíjení, tam nějaký. A furt tohle to snění. Děti mrtví, tyhle udělali. A to je ale opravdu velmi náročný emocionální svět, který jako nejde vždycky vydržet úplně dlouho, že jo, to se ví. To znamená, že i lidi, kteří žijou v těch těžkých podmínkách určitou dobu, tak oni je začnou jakoby ignorovat, nebo prostě už je tak neprožívají. To je, tak to je, no, tak prostě kamarádka, když si žila v zemi, kde lítaly rakety nad hlavama každý den, a ona mi říkala, to si zvykneš, to prostě, ono to tak jako hvízdá, to už víš, kde to dopadne, a to, jako, to není o tom, že při každým, když slyšíš, že utíkáš někam se schovat, to, ty už víš, že to letí někam jinam, prostě už to poznáváš. A přestaneš se tím zabývat. Ty nemůžeš pořád řešit ten strach strašný, že jako nevylezeš na ulici. To nejde. Zjistíš, ten svět je takový. Takže my máme hodně tohle snění, je to ve filmech, že jo, v hororech, v dramatických filmech, v takový ty filmy o nějakých, že někdo pilou někomu uřízne hlavu nebo co. Jo? No ne úplný nesmysly, ale a to je nějaká naše kultura záhadná, ve které se vyžíváme a mnohem méně jakoby se ponoříme do světa, který je harmonický, že jo. Protože nám to přijde jako takový ten, jako bychom se furt vyháněli z toho ráje, jo. Jako bychom pořád my sami sebe z toho ráje vyháněli, jo. Jako ven, nemáš tady co dělat. Klid se sem nehodí, to je těžký svět, tady lidi trpí, tady nemůžeš jako
být ve svým nějakým klidu. Co blázníš, ty nevíš, co se všechno děje a ty bys to mohl říct obráceně, že jo? Ty nevíš, že tady všude jsou ty bytosti, které tě chtějí učit, které jenom čekají na to, kdy si konečně jich všimneš a kdy tu pozornost věnuješ tomu prostoru harmonickému, krásnému. A on jenom chce zahojit tuhletu emocionální, tohle zoufalství tohle světa, který uvěřil ve smění zbraní, zbraňových systémů, tajných služeb výzvědných. Prostě úplně chorobný, kdyby ses na to koukal jako z nějakého hlediska jako psychiatrický diagnózy, jo. No tak tyhle ty státy a všechny ty, to jsou cvoci, paranojci, že jo? To je prostě parta bláznů, který tady jedni slídějí na druhý něco, chtějí vyzvědět, nasazují jim tam svoje lidi, aby oni donášeli tě úplně svět jako nezralých, jako zoufalých her, chorobného snění vlastně. Že jo? A možná, že to snění by nám mohlo pomáhat se přesouvat do toho harmonického prostoru, jako do toho základního. Jako do toho, co je náš základ, naší bytosti. Naše bytost je v klidu. Jsme v pohodě, jako funguje to. Je to perfektní. Je to harmonická souhra, miliard buněk, všech jako vlivů zvenku. To pořád tady je, to tady nás bombarduje fůra energií, že jo, v tuhle tu chvíli. Jemných, tvrdších a tak dále. Někdo omdlí najednou, někoho bolí hlava, protože něco se děje. A neví co, jo. Někdo je neklidnej. Prostě spousta energie je ve vzduchu, v jemu. Pořád to pracuje. A my, místo toho, abychom pracovali na tom klidu, na tom zpracovávání těchto událostí a vytváření, jako přetváření do toho klidu, tak místo toho se věnujeme pořád tomu chorobnému světu. Jako by to byl náš svět. Jako by to mělo být to, co žijeme, že jo. No, proto ty indiáni koukají na bělochy jako na cvoky. Že jo? A on je to problém i v tom, že ve chvíli, kdy tohle žiješ, tak pak to snění ti nemůže... Ono to snění se zabývá tím tvým tématem, no. Tím pocitem. No. A když tam máš ten klik přes den a fakt člověk vědomě rozvíjí a odpojí se tady od těch rozpilovačů pozornosti, nekonečného boje o tvoji pozornost, tak ty sny najednou začnou přicházet obrazy, které tě fakt v tom životě posouvají k té hojnosti, k té radosti, k tomu klidu tam, kam chceš. Ale když zůstáváš žít v tomhle, v těch médiích, v tom humbuku, tak ty sny se snaží to léčit, to řešit, protože vidíš, že tomu věnuješ pozornost. A vzniká ten chaos. Ty jsi zmínil Laber, že? Průkopníka lucidního snění. Ano. Možná můžeme říct, že lucidní snění je stav, kdy si člověk uvědomí, že je ve snu. Ví, že to je sen. Laber tady ten stav miluje, já taky, protože ve chvíli, kdy člověk ví, že je ve snu, tak může dělat v tom snu ty věci, které jako cítí, že potřebuje, ano. Nebo chce. Ty jsi taky mluvil o tom milování a podobně. No, potom píše Laberge právě v té své knize Lucidní snění. Že? Ale dvě nejčastější aktivity s ním kusil je sex a létání. To miluji nejvíc. Ale když... A to je taky zajímavé, že už tyhle prožitkové aktivity často nesou nějaké poselství. Že my se bavíme o tom, že buď v těch snech můžeš jako zažívat nějakou úžasnou věc, nějaký nádherný orgasmus, sex, nebo létáš a sleduješ krajinu, kterou si nikdy předtím neviděl v probuzeném životě. To ty sny umí. Vezmou ty věci, které si někde nachytal a vytvoří něco úplně nového, krásného, co vidíš poprvé v životě. A pak říkáme, nebo to používáš na nějakou terapii. Ale ono to je velmi často, když člověk fakt, jak tu už to říkal ten Jung, když ty sny jako sleduje a vnímá, tak zjistí, že v těch zábavných hravých snech je často jako výrazné terapeutické sdělení, nějaký významný... Ale ono je i v životě, to je ta legrace. Ta legrace je v tom, že najednou ty to uvidíš i v těch jakoby těžkých situacích v životě, které byly třeba do té doby odmítané, nebo člověk si říká, to je nespravedlivý, že jo, proč to já takhle... mám mít, jo. To je, já teďka vyšla knížka, jmenuje se Na život se nečeká. A to je takový soubor textů od Vladimíra Kafky a ode mě. My jsme spolu dělali s Vláďou Kafkou hodně Dušeka a pak jsme dělali takový, on tomu říkal Hostina. Hostiny jsme dělali, povídali jsme si s lidma, Vláďa byl výborný. On neměl rád slovo léčitel, ale jako něco v tom smyslu, že pracoval s lidma a on třeba tam zdůrazňuje, že s tou rakovinou, on byl expert, speciálně měl úspěchy u lidí, kteří měli terminální stádium rakoviny. Byli ve stádiu, kdy lékaři jim už nic neposkytli. Oni jim řekli, naše nabídka skončila,
máte 3 týdny života třeba, nebo měsíc, dva. Jim tam... A tyhle lidi chodili za vládou, protože oni v tu chvíli už neměli jako se čeho chytit a dozvěděli se, že nějaký Vláďa Kavka. Jo. Já jsem se ho tehdy ptal, říkal jsem Vláďa, a kolik teda lidí si vyléčil takhle? A on mi řekl, loni ze 45, 42. Mm-hmm. A já jsem úplně úžasl, protože já čekal, že mi řekne 5. Jo, ze 45, 5. A já bych řekl, to je nádherný, mm-hmm. to je skvělý výsledek. Jo. On řekl 42 ze 45. A já jsem úplně si říkal, co tohle to má být? A on v té knize, proto teďka mi to tady naskočilo, to vyšlo teď, já jsem to dostal včera do ruky, jsem dostal výtisk jako od nakladatele, jsem dostal tu knížku, tak jsem do ní právě koukal ještě v noci a zrovna jsem tam četl tuto. A on tam říká, jak s tím chcete bojovat, tak to těžko vyhrajete, protože vy bojujete proti sobě. Vy nerozumíte tomu, že vy jste ten soupeř, který vytvořil tu rakovinu tím, jak tvořil. Nevědomky, divně, nevhodně. A když chcete jako bojovat s ní, s představou něčeho vnějšího, co jako tam nějak vlezlo do toho těla, vetřelec, zákeřný vetřelec, jo. Tak on říká, no tak je to strašný, to bojujete se sebou, to je boj skoro, který nemůžete vyhrát, jo. Protože jestli vyhrajete tak nad sebou, tak stejně jako to prohrajete. A on tam říká, moudrá královna, moudrá dáma, takhle mluví o rakovině, jo. Představ si, moudrá dáma přichází tě něco naučit. Přichází tě upozornit na to, že někde v životě si nevedeš harmonicky. Jo? A to je, pořád je to ta možnost to v tom uvidět. Proto to říkám. Jo? V tom snu je to asi jakoby snažší, když se to naučíš. Jo? Tak v tom snu přeci jen, ono tě to taky rychleji tam jako poslouchá, nebo jak to říct, jo? Ono to reaguje rychleji. Ty prostě jsi v těžké situaci, na tebe se řítí nějaký kůň, běží, to je můj, že jo, takový koňopes běhal. To ani nevím. No, já jsem měl takový sen, kdy takový, bylo to jako, no prostě kůň, ale měl takovou psí hlavu, jakoby, a on běžel vždycky a on na mě nabíhal, tak jako, a já musel tak jako uhýbat a on byl takový jako silnej, robustní, nepříjemný a já jsem se trochu jako bál v tom snu. A najednou říkám, ne, já ho musím obejmout prostě. A já ho takhle mu skočil na krk. On byl tak veliký, že já jsem se nohama a rukama držel toho krku jeho, jo. A teď jsem se zavěsil na ten krk a najednou on mě vozil, že jo. Bylo to krásné prostě. Protože jsem přestal jako se bát a před ním utíkat. Takže v tom snu se to třeba stane takhle rychle. Ano. V tom životě tam je ten problém, že právě ty zapochybuješ, protože ono to nejde hned. Ty takzvaně něco zkusíš, pak řekneš, já jsem to zkusil. A ono to nefunguje, víte? Jako jo, ty vaše tady rady. A to je problém, protože v tom životě přeci jen ta setrvačnost toho jako nástroje může být trošku větší, jo, než v tom snění. Ona taky nemusí, jo. Může dojít k uzdravení, které jsou mimo běžný chápání. Mě to vyprávěl Pavel Nývlt, doktor, který vystudoval medicínu. Že? Pak byl někde v Indii a tam byl nějaký takový jako léčitel, lékař, mudrc a jemu tam někdo přišel s nějakým schnilým palcem u nohy a on mu dal nějakou kuličku jako, a ten člověk ji snědl a ten palec se takhle uzdravil. Jako, jako v přímém přenosu během vteřin. A ten Nývlt na to koukal a říkal, že to bylo v rozporu se vším, co se naučil, že jo, ve škole a všude. A on na to koukal a říkal tomu Indovi, co to bylo. A ten Ind řekl tehdy, vyléčení není věcí času. To je věc naladění. Jo? Tam si to můžeme uvědomit, že v momentě naladění, kdy takzvané věci zaklapnou, tak se to stane jakoby najednou. Tam se to může stát rychle. To jsou potom ty případy těch lidí, co pocítí, jak jim projíždí elektrický proud tělem, ono to jako s nima brní a najednou jsou zdraví. Ještě před chvílí byli nemocní. A najednou se něco stane, jima proletí energie, tak to popisujou, že jo? Mnozí. No a oni najednou nemohli chodit a choděj. Nebo to jim vyprávěl ten zedník, že jo? Ten lezl po štědech, ten už byl tak chromej, že nemohl chodit. No a proletěla ta energie a on zase jako chodí a pracuje. A, no, tak se chechtal, vyprávěl to tam, že jo? V kondici takový chlapík. No a říkal, ta chyba jeho byla v tom, proč on ochrnul? No protože se snažil každému vyhovět. Oni ho měli rádi, on byl výborný zedník.
všichni ho chtěli a on chtěl všem pomoct. A všude chodil, až se úplně zničil. A to tělo, jako by mu to říkalo, ale on to furt, jo, dobrý, ale jedu. A najednou, bum, nejedu. Po čtyřech lezl. A všem musel říct, já nemůžu, já se omlouvám, nejde to. A oni to chápali. Kdyby nebyl nemocný, tak to nechápali. Rozumíš, to je ta hra. Kdyby on byl zdravý a ty lidi řekli, postavíte nám tady to. A on by řekl, ne, já to teďka nestíhám, tak by řekli, no pardon, jako tady těm stavíte, tam těm stavíte, těm taky stavíte a mě ne? Co to má znamenat, jo? Tak řekněte, kdy? A on by řekl, no ne, já teďka nejbližší 2 roky ne. No tak, to je teda pěkný. Jo? A ten tlak takového toho lidského, jakoby té neomalenosti, která je skrytá za nějakou jako sentiment a já nevím, za čím vším, že jo, takový ty jakoby lidský pocity, takzvaně normální lidské pocity a je to vlastně vydírání citový ve skutečnosti, že jo, na který jsou lidi zvyklí. A jako na metodu od dětství, která jedna z těch metod, která platí, že jo. Nedostaneš bombonek, dokud nebudeš hodnej. Jo, až budeš mít hotový úkoly, přijď a dostaneš tatranku. Jako. Až si uklidíš pokojíček. Jako, jo. Tato metoda toho tý manipulace, toho vydírání vlastně. No, ale když byl chromej, no tak řekl, nemůžu. Oni řekli, no jo, chudé, když má, já to máte blbý. Jo, a ještě ho politovali. Ale on musel schromnout. Aby to... A pak se uzdravil a teď už ví, že dělá jenom to, co chce. A umí říct těm lidem, pardon, nemůžu. Jako, potřebuji odpočívat 14 dní. Mějte se. Jo. A je veselý a je v pohodě. A to se musel naučit díky tomu. A toto všechno dělá i ten život. A v tom snění je výhoda, že to jde jako bez té takové bolesti nebo bez těch problémů, které potom v tom životě jakoby tam nějak nastávají. Že? Vaše sny nejsou jen náhodné noční obrazy. Sny hojí emoční rány a tím odemykají vaše možnosti odvahy, tvořivosti a růstu, o kterých si doslova můžete nechat zdát. Skutečné probuzení začíná sněním. lucidnisen.cz Existuje kniha, která se jmenuje Musela jsem zemřít. No. Její autorka je Anita Morjani. Za mě asi jeden z nejvíc fascinujících příběhů reálných, se kterým jsem se setkal. Anita se dostala právě s její nemocí až do té fáze, kdy ona odmítala tradiční léčbu, tu, kterou jí navrhovali doktoři, a dostala se až do té fáze, kdy ležela v nemocnici. A v podstatě doktory byla odepsaná, že je jako konec. Měla nádory po celém těle a nastal zážitek blízké smrti. Ale ještě teďka, než se do něj ponoříme, tak jenom bych tam chtěl doladit. Jo? Ona ne, že by odmítala léčbu. Ona vyzkoušela veškerou možnou dostupnou léčbu. Ona prošla ajurvédskou medicínu, tibetský nějaký byliny, severoamerickou domorodou bylinou léčbu. Ona... A byl jeden moment přece, kdy se uzdravovala, a to bylo v Indii. A v Indii byl člověk, který jí řekl, rakovina je jenom slovo ve tvé hlavě. Ve skutečnosti neexistuje. A tam jí začaly mizet ty nádory. Jenže ona, jak se uzdravovala, tak se vrátila domů do normálního prostředí a zase to udeřilo. Tak jenom to jsem k tomu chtěl... Tohle neznám, tohle jsem nevěděl. No to tam je? Já věřím, že jo, jenom já znám jenom tu část toho příběhu, vlastně, kterou ona vypráví. No protože ona, když té knížce odpovídá na tu otázku, oni se jí ptají, takže vám pomohla ta víra. A ona říká, to ne, já jsem právě veškerou víru ztratila, víte, protože já jsem všechno vyzkoušela. A ten problém byl pro moje ratio, že ty jednotlivé metody si protiřečily. Jedna ta metoda léčila mlékem. Mléko léčila. Jiná metoda řekla, že mléko je největší jed. A ona začala být zmatená. A tam se odevzdala. Protože ona to pustila. Proto se to jmenuje Musela jsem zemřít. Protože ona jakoby si řekla, no já už si nevím rady, tady mi raději to, ty mi raději tamto, tyhle říkají tohle, každý říká něco vlastně úplně jinýho. A ona hledala to společný, jakoby. A protože to tam neviděla v těch metodách jednotlivých, tak to pustila, měla ty nádory velikosti citrónu, že jo, z těch otevřených raní tekl hnis, byla nafouklá, jako byla vlastně jako odporná. A v tomto stavu
se dostala. V tomto stavu ona i pro mě vlastně z hlediska snění zajímavý příklad, kdy ti doktoři už řekli, že teda je konec, že už to nepůjde, tak se dostala do zážitku, který popisuje jako až takové úplně čisté vědomí, kdy vystoupila ze svého těla zážitek blízké smrti a setkala se se svým zesnulým tátou a nejlepším kamarádem. A ten nejlepší kamarád jí řekl, že má možnost, buď to půjde do onoho světa, anebo se vrátí zpátky do svého těla. A ona si uvědomila během tohoto zážitku, že ten problém, tam byly dva, ale že ten problém vlastně té nemoci je ten, že žila život ve strachu a že chce zažít tu změnu a rozhodla se žít život beze strachu. Nebo ona to popisuje jako fearless, ale neovlivněná strachem. A jakmile se po tady tom zážitku krásném, silném, kdy ona třeba popisovala, že viděla svého bratra, který tím cestoval letadlem, slyšela lidi ve vedlejší místnosti. Ona byla vedle něj, ona na něj mluvila, no, že jo? Ona teprve zjistila, že tam není vlastně ona, protože ona si myslela, že tam je a že s ním mluvila na bráchu, ale on na ní vůbec nereagoval, že jo? To bylo ještě, ona byla úplně v té přítomnosti těch bytostí, že? Ty doktory slyšela, co tam povídali. Ano, ti si povídali vedle v místnosti, naslyšela ten rozhovor, vrátila se zpátky do svého těla a trvalo to, tuším, 4 dny, než zmizelo 70% těch nádorů. Po 4 dnech zmizelo z jejího těla. Doktoři vůbec nerozuměli tomu, co se děje. A zhruba po 5 týdnech byla úplně vyléčena, ta nemoc byla pryč z těla a pustili ji z nemocnice. Ano, a tak tam připomeňme taky, jak to tam probíhalo, to snění, že jo? Protože její snění bylo jasný, že je zdravá, ona to cítila, ale snění lékařů, odborníků bylo úplně jiné. A ona tam přece popisuje tu situaci, že oni přišli s tím strašně vážným výrazem v obličeji k ní na ten pokoj. A ona se tak na ně podívá a říká, co se stalo? A oni řekli, nemůžeme tu rakovinu najít ve vašem těle. A oni to měli jako problém. Kam zmizela? Tam furt byla? Teď my tady vás léčíme leta, teď tady máme výsledky, máme rentgeny. A ona se na ně smála a říkala, no protože už tam není. A oni chtěli dělat ještě tu biopsii přece. A ona to poslední vyšetření už řekla. Jedno podstoupila kvůli ním, ona říkala. Ještě jsem to podstoupila kvůli ním, aby si to vyzkoušeli. A po druhý chtěli nějak vyštípnout ještě něco, nějaký kus kostní dřeně, nebo to už si nepamatuju. A ona jim řekla, to už ne, už to není potřeba. Já jsem zdravá, já to vím, já už to cítím. Vím, že já jsem ten kompetentní člověk k tomu, abych cítil, jak jsem na tom já. Ne, že mi to bude někdo tady povídat. Jako. Nebo dokonce, že mě bude říkat, že nemůžu být zdravá, že jo? Protože jsem byla nemocná. To je taky úvaha. Když jste byla tolik let nemocná, vy teďka nemůžete být zdravá. No, jak to, že ne? Předtím byla zdravá, pak byla nemocná, tak zase je zdravá. Proč by to nešlo? Jo, už ta úvaha. Ale uvědomujete si svoji diagnózu? Vy teďka nemůžete jako si myslet, že budete zdravá. Já jsem včera dělal s Klemencem Kubim v pražské Lucerně rozhovor a Klemenc Kuby je případ, jestli znáš jeho kauzu, to je člověk, který když mu bylo 33 let, tak byl on byl takový jakoby racionální člověk, byl z racionální rodiny, vědecké rodiny německé, vystudoval historii a film a filmařinu a sociologii, točil dokumentární sociologické historické filmy, byl intelektuálem, spolu založil stranu zelených v Německu a dostal se jako poslanec do nějakého parlamentu regionálního. Bylo mu 33 let symbolických, kdy byl na vrcholu svých jako úspěchů politických a filmařských. A spadnul ze střechy. Ale spadnul ze střechy taky zvláštně. On spadnul ze střechy, po který denně chodil. On vždycky vylez na střechu a on měl dům postavený ve svahu. Takhle byl ten dům. Jako, jo. A on vylez na střechu, takhle běžel po té střeše a tady se skočil malou vejšku. Tady už ten dům byl šikmo. A tady to bylo vysoký 15 metrů. No a on vylez na tu, on šel na střechu v noci za deště v květnu. V hodině mezi psem a vlkem, on to má úplně symbolicky, tam prostě, to ani nevěříš tomu, jak je to perfektní. A on uklous, sletěl dolů a rozdrtil si obratel L2. A tenhle obratel čínská medicína pojmenovává brána života. A on si rozdrtil L2, přiletěla helikoptera, do té helikoptery udržel blesk, která letěla s ním, švihnul blesk, no, on měl takovýhle události. A jeho převezli na kliniku. A jak on sám vypráví, měl jsem štěstí, že tehdy se to ještě neoperovalo. Protože kdyby to operovali, tak já byl ochrnutý na nohy doživotně. Ale oni to neuměli tehdy.
A oni ho nechali ležet v takovým zvláštním lůžku. To lůžko bylo takový speciální s takovým rámem horním, takže on ležel třeba jen 3 hodiny na zádech, připoutaný řemenama, a se nesměl hnout kvůli té páteři. Takže on byl totálně zafixovaný, hejbal jenom očima, jo? Jenom očima, něčím jiným. A pak zase přiletěl ten rám ze zhora, přimáčklo ho to a otočili ho na břicho kvůli proleženinám. A zase ho připoutali. Takže on ležel buď to na břiše nebo na zádech po několika hodinách. A on prostě jako postupně, on měl nějaký zvláštní tam takový stavy, odmítal návštěvy, nechtěl prožívat právě to smění, to bude dobrý, teď na vozejku je to taky hezký, hele, teď já tě budu vozit. Jo? A on tohle vůbec nechtěl slyšet, on vlastně se chtěl uzdravit. A jeho motivace byla, že by chtěl, on říkal, já musím změnit nějak úplně myšlení. Ale on vůbec do té doby žádný meditace nepraktikoval, nic, on to neznal. A tady se mu dělo několik věcí. Jo? On cítil obrovskou bolest při každém nádechu, výdechu cítil bolest. Takže on se učil dýchat tak jemně, tak nenápadně, aby neucítil tu bolest. On vůbec nevěděl, že trénuje dechovou meditaci. Jo? On to nevěděl. Ale on se dostal do toho dechu jemného a přicházely k němu takové jako vize, že chce poznat lidi, kteří žijou v jiném světě než on, to znamená bez elektřiny, bez mouky, bez cukru, bez silnic, že by chtěl potkat nějaký jako necivilizovaný lidi, kteří mají nějaký jiný typ myšlení a vědomí, že by ho to zajímalo. Ale myslel si, že takový lidi jako neexistují vlastně. Tehdy si to myslel, neznal je. A on ho tam navštívil nějaký kamarád, Fritz. A Fritz totiž ignoroval ten zákaz těch návštěv. Jo. Takže on tam prostě vlez nějak k němu a on zase ležel, on nemohl nic dělat. Jo. Tak on tam k němu šel a teď se spolu bavili a on tomu Fritzovi řekl tu vizi, že by chtěl tyhle lidi poznat. A on řekl, já vím, kde jsou ty lidi, ty jsou v Ladaku. A on vůbec nevěděl, co to je Ladak. Jo. Tak říkal, Ladak, co to? A on říkal, to je takový malý království v Himálajích, jako vysoko. A tam jsou lidi bez elektřiny, bez cukru, bez mouky, bez bílý mouky, bez silnic, tam žijou. Jo. Ale aby ses tam dostal, tak se budeš muset uzdravit vlastně. Hmm. A on si řekl, že to chce zažít, že je chce vidět. A tam nebylo možné se dostat jinak, než se uzdravit a dojít tam prostě. Takže on se uzdravil, trvalo to několik měsíců, než hejbal jenom palcem u nohy, úplně malinko, pak začal hejbat takhle jako v kotníku tou nohou. Teď tam primář oddělení poklekl u jeho postele a modlil se a řekl, tohle je zázrak, jaký jsem v životě jako neviděl. Že o jemu 40 lékařů řeklo, že bude doživotně ochrnutý. Ať s tím počítá. A on je všechny vyhodil vždycky. Takže ten psycholog si do jeho karty napsal beznadějný případ. Protože se odmítal s nima bavit, kňučet, jo, naříkat. A on opravdu, člověče, tenhle ten Klemens se uzdravil. Pak měl takovou dobrou, ještě jako dobrý epizody v životě, protože on se teda uzdravil, postupně nosil, nejdřív chodil o francouzských holích, pak odhodil ty hole a pak měl korzet ocelovej, který asi po půl roce nebo po 3 měsících taky odendal. A pak už chodil normálně. Jakože. Jenže ono mu doteď, Honzo, chybí kus míchy. On nemá kus míchy na rentgenu nebo na CTčku, on tam nemá kus míchy. A přesto chodí. To nejde. V běžném snění našim hrubohmotným nemůže Klemens Kubí chodit. On když někam přijde, ukáže rentgen, že jo, tak oni řeknou, to je váš snímek? A on řekne, no to je můj snímek. Oni řeknou, tak nemůžete chodit. A on řekne, jsem sem přišel. A oni, je to váš snímek? A on, no je to můj snímek. On, no tak chodit nemůžete. A on, a jak to tady chodím? Oni, no, tak to není váš snímek. A on, no to je můj snímek. Prostě úplně jim to neberou ty hlavy. A doteď, představ si, on, to se mu stalo ve 33, jemu je, myslím, nějaká 76, jo, nebo tak nějak. A doteď tenhle chlápek, který skvěle vypadá, má nádhernou energii, jo, úžasný, tak on se chtěl dozvědět, jak se uzdravil. Protože on byl takový badatel, že jo, vědec. No a on se ptal těch doktorů, jak jsem se já uzdravil? A oni řekli, no to je spontánní vyléčení. To jste jeden případ z 20 tisíc, měl jste štěstí. To se tak jako ty lidi uzdraví. On říká, no dobře, to chápu. Ale jak v tom těle se to stalo? A to oni mu nebyli schopni vysvětlit. Tak on vyrazil, jezdil po světě a natočil 135 hodin, myslím, materiálu zázračných uzdravení. Takových těch, kdy někdo někde vstane z vozíku a odejde, nebo takových těch prapodivných událostí. A to natáčel. A z toho se střihal film, kratší, a pouštěl to neurologům v
fyziologům, lékařům, kvantovým fyzikům pouštěl ten film, kde se před jejich zraky, snímaný kamerou, uzdravovali lidi. Jako nepochopitelně. No a on se jich zeptal, jak se to tam děje. A teď oni, no možná ty bubny, jak tam bubnujou, ta frekvence možná, nebo možná, jak oni tam zpívají, tak jako ty zpěvy nějak. Ale vlastně nikdo nebyl schopen mu to říct. A on ve své důkladnosti se rozhodl, že to pochopí. A vytvořil tu metodu, ten mental healing, dneska se to jmenuje Kuby metode, vytvořil metodu, aby lidi mohli sebe sama léčit, aby probouzeli tu sílu ducha. A on dělá semináře po světě, jezdí, že jo, teďka teda už jezdí méně po světě od koronaviru, taky říkal, tam se to změnilo na ty online jako nějaký zážitky. Byl včera v Praze, asi po 4 letech vyjel jako mimo, on teďka žije na Kypru a on to učí lidi a daří se mu to přenášet dál. Právě jako ta Anita, že jo, něco chtěla pochopit, poznat, taky napsala tu knížku pro lidi, taky jako jezdila, nevím, jako kde ona je teď. Školí, učí. Školí, učí. Prostě dělá to, protože jako předává tu sílu určitou, kterou lze probudit, že jo. A takže další případ je ten Klemens Kuby, no. Tady ta knížka se jmenuje Na cestě do sousední dimenze. Jo, a ještě je tam jeden detail. Nebo detail, jako důležitý detail. Že od chvíle, kdy on se takhle jako přeměnil svoje vědomí, tak jemu jako se otočila ta realita tak, že se mu začaly spontánně dít takové věci, které normálně by nešly. Takže on třeba jel do toho Ladaku a on tam s tím řidičem jeli a nějak ten řidič, tam jela nějaká vojenská kolona a ten řidič to chtěl nějak předjet a jel nějakýma bočníma uličkama a on nějak vjel do té kolony, jako se připojil ten řidič. No a to byla Dalajlámova kolona, tam jel Dalajláma a tam nějaký auto se mu zavařil ten chladič. Takže museli zastavit v tom kopci a šli někam pro vodu a teď se on dověděl, ten řidič mu říká, tam je Dalajláma. A tehdy Kuby vůbec nevěděl, kdo je Dalajláma, jako Dalajláma, co to je Dalajláma. A on říká, to je tady náš jako nejvyšší. A on říká, jo, tak já bych se šel na něj podívat a vystoupil a šel podél té kolony a došel a tam bokínko, že jo. A on říká, promiňte, vy jste Dalajláma, on říká anglicky. A ten Dalajláma říká, no, já jsem Dalajláma, kdo jste vy? On říká, já jsem Klemens Kuby, jako z Německa. A on mu říká, co tady děláte? A on mu chtěl říct anglicky, že chce natáčet necivilizované lidi. Jenže použil anglické slovo shooting, jako to je taky střílet. Takže vlastně řekl, já bych tu chtěl střílet necivilizovaný lidi. A Dalajláma se strašně rozesmál. A říkal mu, pojďte jako posaďte se ke mně. Teď nějaká ochranka tam skočila po něm, po tom Klemensovi. Že on tam tak prošel, tak samozřejmě, že to ale Dalajláma prostě ho vzal sebou. A on asi, jak nevím kolik týdnů, jel s Dalajlámou a natáčel ho a měl možnost být přítomen. A teď Dalajláma mluvil o tom duchu, o síle ducha. A ten Klemens si říkal, že to je ono. Já jsem chtěl změnit to myšlení, že jo. Já jsem cítil, že to potřebuji, já to tady mám. Přímo. Pak se setkal se Sai Babou způsobem zase, že někde jel, věděl, že tam někde je Sai Baba. Najednou jel ve výtahu, tam byli nějaký lidi v bílém. On se ptal, co to jako je. Oni řekli, že jsou od toho Sai Baby. A on řekl, že by ho chtěl vidět. On řekl, tak přijďte. A měl místo v první řadě. On seděl vedle nějakého ministra. Byl a Sai Baba něco mu nějak říkal, co vy tady? Nebo takový něco mu řekl. Co vy tady? Nebo co ty tady? A tak si tak jako skamarádili s tím Sai Babou. A zase ten Sai Baba potom mu vyprávěl nějaký věci a všechno mu šlo jakoby naproti, jako ve snu. Ono to začalo působit jako sen, jako v tom snu. Jakože najednou to se to dělo samo, prostě Dalajláma, pojďte, posaďte se, pojďte se mnou. No přece, jako to si řekneš, to není normální, že se Dalajláma nebude říkat nějakému Němcovi, který tady, ale protože tam bylo to vyzařování už, on už měl v sobě, že jo, tu, řekl by se, lásku, která ho uzdravila, tak jí vyzařoval. A oni to viděli, že jo, tyhle ti to pokročilí to viděli, takže oni ho k sobě okamžitě zvali, protože věděli, ten je připraven, že jo. Takže jemu se to úplně změnilo. Potom je ta knížka, o tom jsou filmy, který natočil, jo. Takže jemu to, ta L2, ta brána života, mu úplně změnila život, opravdu. Co je na tom taky zajímavý, jo. A právě, že on tam vrchol prostoru snění, myslím pro tebe,
který by tě bavil. Přečti si tu knížku Na cestě do sousední dimenze. A vrchol snění je kmen Todů. V Himalaji Todové. A Todové jsou zvláštní tím, že nemají nějaký božstva nebo nějaký jako takový náboženství, ale všechno považují za živé a se vším komunikují. Se stromama, s horama, s kamenama, se zvířatama. A tyhle ty Todové tam mají nějaký jaky. Oni jaka uznávají nějak jako, fakt jako nějaký posvátnou bytost. A ti jakové žijou volně. A jednou nebo dvakrát denně přijdou dolů se nechat podojit. Mm-hmm. A pak zase odejdou. Mm-hmm. A on se ptal, že a proč je nemáte jako nějak v nějaký ohradě? To by bylo snazší. A oni jako v jaký ohradě? Nebo oni přijdou. Jako, to je v pořádku, my jsme s nima dohodnutí. Oni si žijou tady a pak přijdou se, dají nám to mlíko. Jako to. A oni tak žijou svobodně, oni jsou svobodní, ty jakové. To je jejich věc, jestli přijdou nebo nepřijdou. Ale my víme, že přijdou, protože jsme domluvení. Že jo? Ale to je jejich rozhodnutí. To je jak s těma delfínama a tak dále. Že jo? Oni musí přijít za tebou, ty delfíny. Ne, že budeš někde honit. Ulovíš delfína a budeš se s ním kamarádit. No, co to je za nápad? Že jo? A tyhle ty Todové, tam popisuje třeba situace, kdy oni si sedli pod nějaký strom a ta místní žena třeba řekla, promiňte, tento strom si nepřeje být rušen ve své meditaci. Ale tam ten strom vás zve na setkání. Jo, tak oni se přemístili pod jiný strom. A takhle oni, jo, nebo si posílali zprávy přes stromy do odlehlých měst, kde by se něco odehrávalo, tak oni to poslali přes ten strom a tam to nějaký zase jiný strom někomu předal, že jo. Takovýhle fóry. A to jsou ty Todové. A ty Todové působí, že úplně jako, že jsou v čistém snění. Všechno je živé, se vším komunikujeme, není problém, domluvíme se. Jo? To je ten svět, o kterým si myslím, že je normální. To je ten svět, o kterým si myslím, že je harmonický. To je ten svět, o kterým si myslím, že se od něj máme učit. Ne zdokonalovat zbraně hromadného ničení a chlubit se úspěchy, kolik lidí zabije tahle ta věc, ale učit se tomuhle tomu, té harmonii. A ty kmeny tu jsou, ty národy tu jsou, ty domorodci tady jsou, můžou nás to učit, konec konců některý jezdí učit. A tvrdohlavý běloch si furt hájí svůj svět paranoji, strachu, zbraní, napadání, nepřátel, útočení, zabíjení. Furt dokola. Přitom tomu není opravdu žádný důvod. Kromě toho, že ten člověk to chce dělat. Jo? Protože ty zjistíš, že chce. Protože ty když řekneš tomuhle tomu armádnímu generálovi, víte, že nemusíte vůbec tady zabíjet lidi. Tak ti řekne, jste teda naivní člověče. Jako, jste hodně naivní člověk. A ty řekneš, víte, že to ale není nutné, jako, že to pro ten život, pro ten svět. Že to je jenom forma našeho jako omylu, zaslepení. Forma naší úzkoprsosti nějaký. Chápete to? Ty vole, generál. Niemande. Co tady vykládáš? Co jsi dokázal ty, vole, ve svém životě? Jo, já už jsem zabil tolik tisíc lidí. No. Tak to je. A to je ono. A tyhle ty Todové, to je ten svět. To je to, o čem píše ten Klement Skuby, to, co zakusil, jezdí. On snad člověče nemá ani zdravotní pojištění, včera říkal. On jezdí, no, myslím, že nemá ani důchod. Já mám pocit, že on pořád jako jezdí, přednáší. A on řekl, až nebudu schopen se o sebe postarat, tak prostě umřu. Co bych tady dělal? To je taky dobrý. A to je skvělé, protože to tam mám taky. No. A týká se to i té Anity Morjány, jeden z těch závěrů, nebo jeden z těch věcí, co se z toho dá odnést. A téma, které podle mě lidi řeší dost, aspoň z mojí zkušenosti, a to je strach ze smrti. Hmm? Strach ze smrti. Přemýšlím, jak sformulovat tu otázku. Já jsem se setkal s lidma, kteří mají fakt jako velký strach ze smrti a paralyzuje je. Hmm. A já strach ze smrti považuji jeden z těch kořenových strachů, které když se vyřeší, tak pak přestanou toho člověka ovládat ty strachy, které jsou sekundární, které z toho plynou. Jeden z takových kořenových strachů je třeba strach, nejsem dost dobrý. A z toho plyne všechny ostatní, plynou další ostatní strachy. A když vyřešíš ten strach, nejsem dost dobrý, tak už vyřešíš i ty další strachy. A stejně tak strach ze smrti je jeden z těch kořenových strachů, které když člověk zvládne s ním pracovat a přijmout, tak se vyřeší ty ostatní strachy a objeví odvahu v životě třeba tam, kde nebyla. A ta moje otázka není, jaké jsou techniky a podobně, ale spíš, co může člověk dělat s tím postojem k tomu, k té smrti jako takové? No, minimálně se může dozvědět, že jihoameričtí indiáni
se nebojí smrti. A to proto, že se s ní setkají, když jim je 12 let, 10 až 12, tak oni projdou svojí smrtí. V rámci toho zasvěcování, v rámci toho učení, který provozuje s nimi šaman, ta poslední nějaká nejvyšší jako poznání je poznání vlastní smrti. A oni projdou svojí smrtí tam a zpět, šaman je vyvolá zpátky do, jako do tohohle toho prostoru a oni to poznají. Jako lidi, co prošli klinickou smrt, tak mnozí, ne všichni, mluví o krásném prostoru, kde není žádná bolest, žádný strach, je tam velká láska, čistý světlo, krásný prostor. Že jo. Často se nechtějí tam odsaď ani vracet, jako ten profesor Krejčíř, že jo, který mu tam řekli, tady se nepředbíhá. A musel zpátky. Jo, někteří si můžou vybrat. Každý to tam má jinak, člověče. To je, William Poltikovič má film, který teďka bude premiérovat, Smrt jako brána. A tam mluví pár lidí, co projdou klinickou smrtí. Jo. To znamená, my máme Moodyho, máme tady autory, kteří píšou život po životě, jo, život po smrti. Známe Morjany, která popisuje zážitek smrti, taky jako nádherný, že jo. Kdy vlastně problém byl se vrátit, protože to tam bylo krásný. Že jo. A ona si říkala, já se budu vracet do toho schnilého těla. Jako... To mě napadlo, tahle otázka. Jestli fakt ti lidi, jestli třeba tuhle volbu mají, ti lidi, kteří umírají, jak ta Anita popsala. No i ten Verich to měl taky. No, že tohle Verich... se opakuje, ta volba v tom zážitku blízké smrti. No někdo má volbu, ale někdo ne. Jo. Někoho zpátky. Jo, což tady brzo. To je to právě zvláštní. Že? Jo. A ty, kteří tam přejdou, to my nevíme už, jestli měli volbu nebo neměli. Že? Takže máme tady tuhle tu tradici. To znamená, lidi, kteří to nějak za nás ostatní prošmátrali a přinášejí zprávu. Pak máme domorodý tradice, pak jsou velký tibetský tradice, egyptský tradice, knihy smrti, umírání, umění. Jo? A tam je spousta informací o tom. Vědomých informací. A já bych spíš řekl, že ten evropský člověk, který hovoří o strachu ze smrti, nemá strach ze smrti, ale má strach z neznáma. Jo, protože tu smrt nezná. On se bojí myšlenek o smrti. O smrti jako takový neví nic. Neví, co to je. Ti, kteří ji potkali, řeknou, to je krásný. To je transformace. To není zánik ve smyslu totálního zániku. To je přechod. Přímo když máš knihu od Jan van Helsing, má nádhernou knihu Kdo se bojí smrti, se to jmenuje. A on měl možnost, on měl zážitek, že právě přežil nějakou autonehodu a byl v tom stavu jaksi nějaké meziprostoru a tam přišel nějaký chlapík v černém klobouku, objal ho a políbil. A on se vrátil zpátky a pořád přemýšlel, kdo to byl, ten chlap. V tom černém klobouku. A pak zjistil, že v tradici je smrt zobrazována taky jako muž v černém klobouku nebo v černé kápi, takže má zakrytý obličej. Ale on mu tam viděl do očí, jako v tomto. A on měl touhu znova se s ním potkat. Jo, jakoby to. A přes nějaký média, přes nějaký napojený lidi mohl komunikovat tedy, a jedna z prvních věcí, co mu říká tenhle ten, ta bytost mu říká, nepoužívej tolik anděl smrti, prosím. Říkejte anděl transformace, protože vy nechápete smrt, vy nerozumíte tomu, co ona je a proto se jí bojíte. O smrti fantasticky mluví ta Abrahamovo učení. Jak se jmenuje ta paní? Nevím, jestli ještě žije, jestli ještě učí. Má nádherný videa. Já to tam přidám, když tak. Ona mi naskočí. To je žena, která mluví v takovým jako napojení. A má nádhernou pasáž o smrti a o prázdnotě, jo, kdy vysvětluje právě, vy vůbec nerozumíte, co to je smrt. Představte si, že německy třeba smrt se řekne návrat domů. Hicks, se jmenuje Hicks, Esther Hicks, ta paní. A ona říká, návrat domů je jeden z názvů pro smrt, že jo, třeba. A ty jihoameričtí, vlastně všichni ty indiáni projdou tou smrtí, tam to je prostě forma zasvěcení určitý zkoušky, nebo jak to říct, poznání. Takže oni se pak nebojí, protože proč by se báli? Jo?
A u nás se pěstuje, no protože strach smrti, ze smrti je jeden z možností, jak ovládat ty lidi, že jako ty je můžeš pořád strašit, nebudete mít jídlo, nebudete mít elektřinu, nebudete mít vodu, nebudete mít kde bydlet, nezaplatíte to, budete prostě tohle a přijde smrt, že jo, přijde to. A já jsem teďka natočil Sokratovu obhajobu. A Sokratova obhajoba je text, který, nebo já to natočil na jaře, a teď to vyšlo jako audiokniha, jo. To napsal Platón, který jako zapsal tu řeč, kdy Sokrates stojí před těmi spoluobčany, před tím soudem, a oni ho odsuzují k smrti. A jeho sousedé, jeho spoluobčané, 70-letýho dětka, který ho médium prohlásil za nejmoudřejšího muže na světě, odsuzují k smrti. A on tam říká, a jak to víte, že to je trest? Jak vy víte, že smrt je špatná? Co když je dobrá? Co když potom já půjdu dál a potkám ty nejlepší duchy, ty z minulosti, ty velikány a budu moct s nima povídat? Co když je to vlastně odměna? Ta smrt, jo? I on připouští krásně ty varianty. Jo, co o tom víte? Jo, co vlastně o tom víte? Než to, že si jako myslíte, že to je něco hroznýho. Jo? Protože to je vám, když potom jsou lidi v hospicech a vyprávějí ti o tom, jak ty lidi odcházejí, 95% říkají, odchází smířených. Jsou lidi, kteří odcházejí vzteklí, nesmířený, bojujou, křičejí, zlobějí se, odmítají to. Jo? I stane se to, a je to malý procento. Naprostá většina odchází v klidu. A ty sestry z těch hospiců mi říkali, víte, my jsme nejradši, když oni nemají příbuzný. Že my s nima můžeme být. A oni říkají, není větší okamžik klidu, než při tom vydechnutí poslední. Něco se stane v prostoru. Jo, je to krásný. No, ale vykládej to, když tady je tradice, kolik úmrtí, tolik. A to, jo, to prostě je to nepochopení té smrti. Je to a co to je? Klíčem je nepochopení, kdo jsme. My přece nejsme ta smrtelná schránka, která jakoby se rozloží nebo se spálí nebo odejde. My jsme ten duch a ten duch neumírá, že jo? Ten zůstává, to vědomí zůstává. A všechny tradice, které vědí, že jsme duch, se nebojí smrti. Protože není žádný důvod se toho bát. Ale ta tradice naše, taková ta ovládací, hypnotická je strach. Strach ze smrti. Strach z nedostatku na této planetě, která má všeho pro všechny dost. Je strach z nedostatku. A teďka i ti lidi můžou žít v nedostatku, protože dokážou naprojektovat tak silně svůj sen, že upadnou do nedostatku. Opravdu. A teďka to nechápou, že tvoří nějaký typ snu uprostřed hojného prostoru, kde všechno je. Jak ten Míra Ahimsa, víš, já jsem dělal Dušika s tím Mírou. A Míra žije z těch zbytků, jako lidi, co vyhodí do popelnice a takhle. Míra si to jídlo tam všechno najde. On nemá žádný nedostatek. Pořád je. Teď tady je zem přebytku. Teď tady se pořád jako zbavujeme nějakého jídla, vyhazujeme. Jak je to možný, že tady se žije v nedostatku na této planetě, když ta přežraná civilizace pořád něco odepisuje, vyhazuje podle těch nějakých dat spotřeby, že jo, já nevím, podle toho všeho. Když to je jako nesmysl úplnej a stačí jenom v klidu se nad, jakoby z nadhledu podívat. Jaký nedostatek? Tady je přebytek. A kdybychom vzali všechny přebytky a dali je těm lidem, který mají ten nedostatek, tak to vyrovnáme do rovnováhy. Úplně klidně. Ale my si tady oslavujeme lidi, kteří mají miliardy majetků, píšeme nějaký žebříčky miliardářů a označujeme to za nějaký úspěch, místo toho, abychom řekli, tady se jedná o typ choroby. Jo, je to prostě pomatená choroba. Žádný člověk nepotřebuje ty miliardy. Jako nemá je na nic. Jako, co tak si koupí, co já nevím, ostrov, nebo si koupí, nevím, letadlo, nebo kus vesmíru, jo. No prostě je to nesmysl. Principiálně, když se na to díváš normálně, jenom jako bytost, jako duch, tak je to blbost úplná. Ale v našem projektu života, našem snění o úspěchu, o úspěšnosti, to jsou ty, co to dokázali, jo. A co dokázali?
Dokázali to, že teda tady je spousta lidí hladovějících. Dokázali to, že dneska je víc lidí na planetě obézních než hladovějících. Tlusťochů už je víc. To je naše civilizace, která... A my budeme se tady bát nedostatku uprostřed takhle přežraných lidí, kteří vážejí 300 kilo. Jo? A my budeme mluvit o tom, jak tady... To je jenom to, že nejsme schopni tvořit tu rovnováhu, udržovat ji. Že jsme prostě milovníci nerovnováhy. Ten to dokázal, já to chci taky. Místo toho, abych viděl, co oni blbnou, jako... Proč to nerozpouštějí zpátky? Spousta z nich to mm-hmm. pak zjistí, že mnoho z nich to rozpustí. Mnoho z nich... Ano, ano. Ano, ti, kteří pochopí, že to je obrovská nerovnováha, tak zase zrovnovážňují tu situaci, že jo? Samozřejmě. Jo? A samozřejmě, že to je všechno z hlediska rozvoje ducha a vědomí a jakoby dozrávání není řešení, že lidi, kteří sebe sama uvrhli do blbýho snění, že jako je zachráníš nějakým jednorázovým aktem nasycení toho. Jo? Že je to prostě učební situace. Jo? Víš, jak se to říká čínské přísloví, že jo? Když je někdo hladovějící, tak mu nedávej rybu, ale nauč ho ty ryby lovit. To je to, co je... Není to o tom, že jako tady to máme, tak si to vemte. Jo, protože tam ty si zvyknou, tak to zase přineste, jo. Tak to přineste. Oni to vždycky oni nám to přinesou, jo. To taky není úplně to, ten dynamický ideál, jo, který by tam nastal. Takže to naše učení tady v tom společném prostoru je poměrně tedy zamotané, jo. Je to zamotaný. Je to slavná Buddhova příhoda, jo, kdy on se bavili o nějakých problémech s těmi žáky a on vzal kapesník, že jo, a řekl, co je to? A ten žák řekl, nebo žáci řekli, to je kapesník. A on takhle na tom udělal uzel. A řekl, je to stejný kapesník jako předtím? A teďka oni jako mudrovali, že jo? Až ten nějaký statečný žák, nejchytřejší, řekl, je i není. Je to ten kapesník, který si nám ukázal před chvílí, ale uzel, který na něm vznikl, znemožňuje ho používat jako kapesník. A Buddha řekl, jak odstraníme ten problém, ten úzel. No a teďka za svojím tak jako mudrovali, že jo. A to, šlo o to, že abychom rozvázali úzel, tak se musíme pečlivě podívat, jak vznikl. Jak ten úzel je vytvořen. A když to pochopíme, tak ho můžeme rozvázat. A tam ten Buddha říká, když jsme příliš zbrklí, ve snaze rozvázat úzel a neprohlídneme si dobře, jak vznikl úzel, tak můžeme vytvořit další úzly. Mm-hmm. Ve snaze to jako... No, nebo to utáhneme omylem, protože si spleteme ty konce. Že jo? A o to jde, že my musíme pomalinku rozmotat ty úzly. A těch úzlů je hodně. Vytvořili jsme jich obrovské množství během té historie naší, té historie strachu a ovládání a moci a manipulace. Tak jsme vytvořili obrovské množství traumat. Dneska tady Gábor mluví, že jo, od půl druhý v Praze o traumatu. Vytvořili jsme řetězce traumat, uzlů, že jo. A teď jde o to, že abychom je rozmotali, tak musíme se dívat, jak vznikly. A v klidu je klidně rozmotávat. A ne s výkřikem, je to strašně složitý, nejde to, to nezvládneme. No to vůbec. Ne, prostě je to potřeba. Pak, když chceme znovu mít ten čistý prostor, ten, co vidíš v tom snění, jak letíš na tou krajinou, že jo, nádhernou. To, co mají Todové, to, co mají jeho americký domorodci, nebo další. Na to nejlepší jsou ty na tom ostrově Sentinel, že jo. To jsou ty, jak zabijou každýho, kdo tam vleze. No jistě, tam jde nějaký misionář, oni ho nezabijou. Hned ho zabijou, vůbec se s ní nepárají. A teď mi všichni, to je to. Ne, ty si držej čistý prostor, svůj. A už to vidějí, už tam leze a oni vidějí tu energii, že jo, a je. Jde se, bim, ven. Jo, a my řekneme, to je dál nelidský. A za lidský považujeme, že nějaký vůl leze někomu do jeho čistého prostoru a zanáší ho tam přiblblým nějakým učením svým. O kterým si myslí, že oni ho potřebují vědět, nebo co. A ty lidi jsou tam šťastní a jsou v pohodě. No, ale jsou ostrý. Jo. Prostě. No, Sentinel je dobrý. Jo. To je ostrý. To je parta, která prostě zatím odolává. Jo. No. Takže jsou tady ostrůvky ty jako čistoty, že jo, která
Ono to tam vyznívá krutě, jo, že teda zabijou toho člověka, ale třeba kamarád jezdí do Himalaje, do vesnice Malana, David Ostrovský mi to vyprávěl, a on, když tam je, a oni ho mají rádi, a on je tam třeba s dětma, s rodinou, tak nesmí spát v té vesnici. Musí spát v domě, který je mimo. Aby nekontaminoval svoji energii, byť láskyplnou, přátelskou, ale jinou. A oni vědí, že on tam nesmí spát. Spát tam nesmí. Chápeš? Po čem se bavíme, že jo? On tam může bdít s nima. Ale spát ne. Spát musí vedle. Protože oni vědí, co to je spánek a co to je ve spánku. A tam může vstoupit ta kontaminace takovou tou neklidem evropským, tou energií, jo? A nepochopením určitým, strachu. A oni ho ne ze strachu, ale protože mají vědomí čistoty. To je velký rozdíl, jo? Protože ono se to podobá, že jo? Ty bys mohl říct, čeho se bojej, čeho se tam bojej. Ale oni se ničeho nebojej, oni jenom vědí, že to bude problém, když to tam vpustějí. A nechtějí ten problém. No, tak prostě spěte vedle. A vyřešej to, spěte vedle, máte tady dům pro hosty. Víš? A to je to popletení toho zase, co je strach, co to je vědomí, co to je to, že vím, že toto není správné. Jo? Protože je velký rozdíl, jestli já něco nedělám ze strachu, že budu potrestán, anebo to nedělám, protože vím, že je to odporné. Že já to dělat nebudu. Protože to není správné, tak to nebudu dělat. Ne proto, že by někdo mě... A to je velký rozdíl, jo? Jestli pracuju z toho vědomí, anebo z toho strachu, když sice úplně tomu nerozumím, ale radši to dělat nebudu, oni by mě potom namlátili hubu, že já bych to chtěl udělat, ale vím, že nesmím. To není ono. Ono je to, že moje vnitřní bytost ani to nenapadne to udělat. Někoho podvíst, nebo já nevím. Jo, to, co je takový to... Co jsou obchodníci moderní? Koupí levně, prodá draho. Co to je? Jako... Kde je láska? Jo? Samozřejmě všechno může být v nějaké přiměřené míře. Ale ono to není v přiměřené míře. Tito obchodníci mají největší zisky dneska mnohem větší než ti, kteří to vyrábí. A v momentě v nerovnovážné situaci, kdy výrobci, tvůrci, kteří fyzicky tady dělají jídlo a tohle tvoří pro ostatní, mají malý zlomek toho, ceny toho výrobku a obchodník, který tam prostě umí, má tu síť a ty řetězce a umí umístit zboží do výše očí, tak aby si to koupil, že jo. No to záleží. Já jsem to studoval. No tak víš. Víš to přesně. Ty si musíš zaplatit za to, v jaký vejce, v jakým regálu bude tvoje zboží. A když bude tam dole u země, no tak... Jo? A je to velká mentalita nedostatku. No přesně. A strachy. Všichni o to místo tam, tak, které... Tak. Jo, je to, takže dobře víš, o čem mluvím, když si tohle to studoval. A to je ten moment toho, kdy přestaneme žít ve vědomí určité harmonie, rovnováhy. To je prostě rovnováha. Je úplně jednoduchý. Vydělat musí všichni. Když všichni nevydělají, tak někdo bude v nedostatku. Bude-li někdo v nedostatku, vnese neklid. Postupně vnese agresi. Protože on uvidí, že ostatní jsou v dostatku a on ne. Jo? Bude si myslet, že to je nespravedlivé, že jo? Protože si neuvědomí, jakým způsobem sebe uvrhl do té situace. Když si to uvědomí, tak to může změnit tu situaci pomocí snění třeba. Že jo? To může objevovat. Ale tohle to je náš svět a tenhle ten svět obrovské nerovnováhy. Jo? Myslím tím i třeba nadvlády dospělých nad dětmi třeba. Obrovská nerovnováha. To, co, o čem jsi mluvil, že jo? Tam, kde by se to mělo rozvíjet, ty schopnosti, tam je to úplně ignorováno v podstatě. A nebo je to dokonce jako bráno jako záminka k nějakému léčení, nějakými odborníky. Jako jo. Místo toho, aby to dítě tu sílu svoji objevovalo, otevřelo, posílilo, jako vyživilo, tak místo toho zase někdo přijde mu říkat, co má dělat, nebo ho medikuje. To je asi vůbec nejlepší nápad, aby trochu to se s ním dalo vydržet. Jako. Aby konečně se dobře spalo. No. A to je náš svět, jakoby záplata, lhaní, pokrytectví, prostě tvoření nějakých zástupných řešení krátkodobých, které vypadají, že jako, teď to pak pich a už je ti dobře. Je, to je mi dobře. A nebo to řeší lidi sami drogama, že jo? Rychle. Hop, hop, hop. Mám, to je to dobrý. Ty, to byla jistá. Musíme zás. No.
co to je? Na co? Kam tě to dovede? Jako k čemu? Pokud tě to nepřivede k poznání, že to nepotřebuješ, tak to není to poznání ještě furt. Pokud tě to dovedlo k poznání, že to potřebuješ furt, tak je to závislost. Tak to není poznání. Může tě to přivést k poznání, že to nepotřebuješ. To je fantastický. To jsou ty lidi, kteří to projdou a pak řeknou, no to je blbost, že jo, to nepotřebuji, teď já to všechno sobě. Mám v sobě. Jo? Proto se mi líbí třeba jít metodou snění, že tam je to čistá práce. Když zevnitř, vlastně ven, to jsou ty dva stavy, které já popisuju jako rozdílné, zevnitř se to projevuje ven, ta látka, droga nebo něco, jde zvenku dovnitř a to je může být někdy na dluh. Já jsem chtěl ještě doplnit, abych na to nezapomněl, k tomu tématu smrti, protože se s ním setkávám a je to pro hodně lidí jako velmi takové akutní a bolestivé téma. Že ten první krok, který často velmi pomůže a je zásadní, když člověk se nějak dal řešit a hledat tu inspiraci, to slovo strach ze smrti nebo to slovní spojení je takové hodně obecné a skrývá se pod tím několik stavů. Mm-hmm. A je dobré si uvědomit, co teda konkrétně to pro toho člověka znamená. Protože strach ze smrti, který třeba je podle mě správný, je ten, že když někdo stojí v pátém patře na střeše, tak z ní neskočí dolů, protože by umřel. Má strach z toho, že vlastně teď nedělá určité věci, je opatrný, drží se třeba nějakou provozu. No ale on nemusí mít strach, on může mít čistě vědomí. Jasně, ano. To jsi popsal u těch... Jako vědomí toho, že teď, když skočím dolů, tak budu mrtvý. Ano. Jako v tomhle světě. A já to nechci asi. Mm-hmm. Tam nemusím mít strach. Rozumíš mi? Rozumím ti. To jsou ta slova, že to vědomí to vlastně popisoval. Pak je druhý stav, zajímavý, a to je to, že člověk má strach z toho, že o ten život jako přijde předčasně, takzvaně. Jo, jo, jo. Někdo ho zabije, bodne, vloupá se k němu do bytu, nebo já nevím, zastřelí ho, nebo někde by nějaká... Přijede ho autem. Ano, jasně, umře vlastně předčasně. No a pak je ten třetí typ strachu, a to je to, že to je ten strach přijetí ze smrti. Že jednoho dne ta smrt přijde, přirozeně, a já z toho mám strach. A pokud člověk, aby mohl vůbec jako s tímhle pracovat, s tím tématem, tak si musí uvědomit, který z těch strachů to je, aby mohl tu smrt řešit. Protože je velký rozdíl mezi tím, když máš strach ze smrti z toho, že tě někdo zastřelí, a strach ze smrti z toho, že jednoho strach ze přijetí smrti jako součásti života. No, chtěl jsem se tě... Jenom detail, ano, jenom promiň, doplnění. No, že ego je mistr strachu. A ono vytvoří strach z čehokoliv, to je na tom vynikající. Můžeš se bát velkých prostor, malých prostor, výšek, hloubek, můžeš se bát tmy, můžeš se bát zvířat, pavouka, zmije, hada, včely, bodnutí, sršně. Ego je mistr strachu a je to eskamotér, který vytvoří strachu kolem tebe. Plný svět strachu, to je jedno ohrožení za druhým. Tak to je jenom, že je to určitý typ energie, který v nás pracuje, který jakmile se jako dostane do té nadvlády, no tak ten strach, jenom on ho vždycky změní z nějakého na nějakej. Že? Jo. A to je jenom dobrý vědět, že v nás pracuje taková jako zvláštní program, který má strach jako zálibu určitou a pořád hledá, čeho by se jako mohl bát. A když to začneš pozorovat z tohoto určitého nadhledu, tak ti to vlastně i může jako pobavit. To je další věc, že se tomu může zasmát. Že jo? Čeho všeho jako se dokážeš, bouřky se můžeš bát třeba. Bouřky, no. Ale někdo se bojí fakt jenom velkých prostor. Vyjde do velkého prostora a posede se strachy. Protože tam jako nevidí jako co tam je vlastně. On to, jo, a takovýhle. Nebo ta tma, že jo, je pro někoho úplně. Jakoby... Usínají lidi u televize, protože mají strach ze svých myšlenek před usnutím, kterým se vyhnou, když usnou té televize. Což je těsivý návyk. Protože když usínáš u té televize, tak to záření té televize prokazatelně narušuje tu snovou fázi REM, kterou potřebuješ pro to hojení emočních rán, pro ty další věci. Nehledě na to, že ubírá melatoninu, píří hormon, který pomáhá v procesu usínání. Mají strach ze svých myšlenek před usnutím, takže radši usnou televize, což je teda jako to nejhorší, co můžou dělat. To je lepší se prát v posteli s těma myšlenkama, když už nic jiného než... Víš, co vyprávěla Marta Foučková někde, že ona dělala ty regresní terapie do těch jako minulých životů a měla nějakého člověka a on pořád vyprávěl takový divný příběhy. A ona pak zjistila, že on usíná u televize a má to jako ty příběhy, který vypráví. Ona nejdřív se to nevyznala, jako co on, co, jako, jak to, že žil tohle a tamto, nebo jak to. A pak zjistila, že jsou to nějaký seriály, jako nějaký detektivní nebo co, a on jako u toho usínal, tak se mu to ukládalo jako příběhy.
který potom se mu vynořovali při té terapii. A trvalo chvilku terapeutovi, než pochopil, že se nejedná úplně o ty tedy inkarnace nějaký, ale o to, že koukal na televizi a přitom usnutí v tom meziprostoru to uložil jako svůj příběh. I to je, jako by, řekněme, ošemetné při tom usínání. Ono potom s tím strachem hodně jako souvisí pěstování strachu. Když bych s tebou chtěl manipulovat a získat tvoji pozornost, tak jako manipulátor mám dvě nejlepší možnosti. Buď to v tobě vyvolám strach, byla reportérka v nějaké hodně starém dílu show Jana Krause, která tam popisovala, jak jeli do té oblasti, kde se třeba váčelo a podobně. A oni v té válce vůbec nebyli. Oni tam měli autobus, který zapálili a drželi ho, aby ho pořád hořel, ten autobus. Jo. Takže to byl jako autobus, který pořád hořel a oni u toho dělali ty reportáže, u toho jako připraveného autobusu. To tam popisovala a pak popisovala, že to dokonce byl takový extrém, že jeden německý reportér se schoval v těch útrobách při svíčkách a natáčel tam, že tam je bez elektřiny. A ona říkala, jak ti Němci mu to žrali, když tam musela být ta kamera, která ho natáčela, která je vlastně na tu elektřinu, na to všechno, že už je několik dnů bez elektřiny u těch svíček a přitom tam byl na té kameře. Takže ta I když se dneska podíváš na v uvozovkách konzervativní média, proč tam hraje ta dramatická hudba za tou reportáží. Jo, a když tohle jednou slyšíš, tak si říkáš, jak ten svět vlastně je doopravdy, protože to je hodně zkreslené a cílem není tě informovat objektivně, cílem je získat tvoji pozornost. Já miluju tu větu, kdy ty vidíš tu děsivou reportáž, ty nejhorší možné záběry, které jsou vybrané a na konci přijde tahle fantasticky vymyšlená manipulace, kdy ten moderátor, který za to nemůže, on to má na tom displeji, řekne, náš tým celou situaci podrobně sleduje a bude vás o ní průběžně informovat, což znamená, vyvolal jsem v tobě strach, ale nikam nechoď, protože teď se dozvíš, jak to dopadne ten strach, buď pořád tady. A pak lidi, kteří, i moji známí, kteří jsou jakoby, já doma tu televizi mám puštěnou, ale sleduju jenom ČT24, nebo jenom jako ty... Tu kvalitu. Jen tu kvalitu. Říkám, pust si ty seriály, ty srandovní, ty vtipné, protože aspoň zasměješ. Nebo i tu telenovelu, kde si pobrečíš nad nějakou romantikou, když už tu televizi sleduješ. To je paradoxně mnohem lepší, než tahle v uvozovkách realita. Já v tomhle směru mám rád teletext. V tom teletextu tam není moc prostor na nějaké vymýšlení, oni se tam nesnaží, protože nikdo nesleduje, nikdo tam nechodí. Takže na tom teletextu se víceméně dozvíš tu informaci, já jsem do tohle úplně odpojený, ale to se říká a říkají to i někteří psychiatři, mimochodem tohle doporučují, takový ti napojení trochu. Mějte ten teletext, když chcete být obrazy. A vůbec nechoďte na mediální zprávy, protože pak ti lidi končí u těch psychiatrů. A tam to najednou všechno to neštěstí žijou v době klidu, v době míru. A na tom teletextu, tím, že oni nemají už moc jako potřebu, protože to nikdo nepoužívá, tak tam aspoň si ti lidi, co musí být v obraze. Já říkám, 3 měsíce buďte v úplném neobraze. A jenom po těch 3 měsících si řekněte, jestli fakt v tom obraze potřebujete být. Zjistíte, že vůbec. No. Že se k tobě všechno jako dostane, co potřebuješ. Takže to je jedna možnost. A druhá možnost, jak získat tvoji pozornost, je rozdělit společnost. Na tábor. Souhlasím s tím, co řekl Jarda Dušek o rakovině? A nesouhlasím s tím, co řekl Jarda Dušek o rakovině. Když se mi takhle povede tu společnost rozdělit, tak na to můžu třeba vydělat spoustu peněz nebo realizovat nějaké svoje cíle. Takže to jsou dva vlastně vědomé způsoby, které se využívají a které vedou potom, které vlastně jako podporují ty strachy. Takže když máš potom ten strach ze smrti, tak on je živený, on je živený tady tím, co si do toho života často lidi nevědomě pouští, ale ten obsah je vymyšlený tak, aby i když vlastně nechceš, tak si řekl dobré, a pak třeba to rozdělení společnosti hezky vidět v těch televizních debatách těch politiků. Tam se vybírají dvě extrémní strany, protipóly, aby po sobě hádali, se štěkali. Tam se nic nepřeší v té debatě. Tam nedojde k žádnému závěru. Asi nikdo ani nepočítá. No, ale lidi to sledují, protože to je reality show, kde právě je to rozdělení společnosti. Ty dva tábory, kde ty se můžeš asociovat s jedním z nich a diskutovat o tom a probírat to v hlavě a tak dál. Takže tohle jsou ty způsoby, které vlastně je dobré si uvědomovat a je dobré si do života jako nepouštět, když nechci mít ty strachy potom z té smrti a další věci, které jsou tím živené. Oni o tom hezky mluví ty neurologové, že jo? Myslím, že ten pan doktor Stránský, pak ten pan Horáček nebo Holeček, jako nevím, jak se přesně jmenuje. Oni mluví o tom, jak ty sociální sítě jsou přímo vytvořeny na algoritmech, které mají za úkol rozdělit lidi, rozeštvat je a dokonce vyostřit spory, protože poskytují každé straně úplně jiné argumenty. A každá strana nasaje balík argumentů od někud, který, protože se podobají, tak vypadají přesvědčivě. Jeden potvrzuje druhý, že jo, je to tak? A ta jiná skupina má úplně jiný typ
argumentů, že jo. No a ty tyhle ty jsou mezi sebou jako neslučitelný, že jo. Já jsem teďka četl výbornou blogosvět od Tomáše Fürsta. A Tomáš Fürst je matematik. A on je takový statistik, matematik, a on celou tu dobu toho covidu sledoval ty různý jakoby statistiky, úmrtí, jak to je. A vyjadřoval se k tomu z pozice matematika. A on teď má krásný blog o tom, že se ukázalo, a to je teda opravdu, jestli je to pravda, co píše Tomáš Fürst, který tam cituje zase nějaké kapacity, jména, která jsem zapomněl teďka v tuto chvíli, tak se ukázalo, že ta mRNA vakcína Pfizeru, na který oni měli to nějaké povolení, nějakého, nevím, jak se ta zkrátka EUA, nebo jak to, jak se to jmenuje, že oni měli povolení na jinou vakcínu, než kterou dávali do lidí. Protože to povolení a ta studie kontrolní byla provedena na syntetické vakcíně, která se vytváří synteticky. Tam se vytváří, ten základ je syntetický. Ale to, co pak dávali do lidí, je vytvořeno bakteriema, protože je to levnější. Oni potřebovali vytvořit hodně toho materiálu. A to potom dělají bakterie. A ty bakterie, živý bakterie, to je už je trochu jiný proces než ta syntetická. A tam můžou nastávat problémy, příměsí nějakých buněčných stěn, já nevím čeho, co tam, on to tam popisuje podrobně, já nejsem na to odborník, ale to, ten klíčová informace je, že to, co bylo certifikováno, vůbec není to, co je prodáváno, to, co je potom aplikováno. To znamená, on tam píše, nikdo nemohl dát vědomý souhlas k tomu, protože nevěděl k čemu. On ani nevěděl, k čemu dává souhlas. Tudíž žádný souhlas neplatí. A udělal tuhle tu matematickou, nějaký matematik, že jo, logik, tuhle tu úvahu. A já jsem to četl a říkal jsem si, to je fantastický, to je famózní. Ta debata je vlastně úplně jako, celá je vlastně, to je čistý snění, rozumíš? Tady je něco, na to získáme povolení, no pak prodáme něco jiného, což vypadá jako, že to je tamto. Jo? A teď to někdo propíchne, protože to propíchli odborníci, nějaký doktoři, jo? To mluvili před nějakýma kongresama, že jo, v Americe nebo kde. To jsou jako veřejně dostupný, tedy informace a zprávy. A zase jeden ten tým, že ho řekne, tak vidíš to? Ty vole, podvod celou dobu, hajzlové. A druhý řeknou, to zase je nějaký fake, to tak ne, přece by to nemohli udělat, přece by, ale to není možný, to by si nikdy nedovolili, tohle. Já, takhle se budou s tebou lidi bavit. Já jsem kdysi byl na konzervatoři ředitelem, šéfem oddělení, vedoucím oddělení, dramatického a jednu chvíli mě pan ředitel jako by vyhodil, jako zbavil mě funkce kvůli nějakému. Nepustil jsem protekční dítě do užšího kola zkoušek. Jo. A odmítl jsem to udělat. A on jako, ne, to, takže já vás odvolám. A on mě odvolal k 1. dubnu, on to byl apríl. Že jo. A já mu říkám, a není to apríl? A on, jak se to chováte? Protože mě to jako pobavilo, že mě odvolává k 1. dubnu. Že jo. Já jsem mu tehdy říkal, prosím, a co blbnete? Tak mě odvolejte na konci června. Teďka budou přijímačky, budou maturity. Teď přece mě neodvoláte z funkce, kdo to bude tady řídit asi to oddělení teďka. Co, odvolejte mě k 30. Ne, teď odvolávám. A já jsem vyšel na chodbu a tam šel můj kolega vedoucí jiného oddělení a já mu říkám, člověče, tak teďka mě ředitel odvolal. A on řekl, no to není možný. A já říkám, no fakt, teď důvodněji, odvolal mě. On, to by Franta neudělal. Já říkám, teď to udělal. Teď ti říkám důvodněji. Teď mě odvolal. Ale to není možný. A šel dál. A ty, víš, to byly takový ty drobný lekce toho, kdy si uvědomuješ, to je nějaký snění. Já jeho snění nezměním. On si bude snít, to by Franta neudělal. A je úplně jedno, že to Franta udělal. To je úplně jedno. Protože v tom modelu toho snění je to jedno. V modelu nějakého snění to je potvrzení, důkaz, tohle. A v modelu jiného snění je to zas nějaká tady, vole, kachna novinářská. Jo. A takhle to je. A ty lidi zůstanou v tom snění. Ten tábor jeden, jak si říkal, druhý, třetí, rozdělený velmi moudře, pěkně, chytře těma manipulátorama. Že jo. A tyhle ty lidi navzájem si o sobě myslej, navzájem ale, úplně ty stejné věci. Nezodpovědný člověk. Jo, protože tohle ten řekne, to je tak nezodpovědný, on tady, jako tady bude šířit nějaký nemoce. A ten druhý řekne, ty
vole, on si nechá tohle hrát do těla, jo. To je totální nezodpovědnost vůči vlastnímu zdraví, vůči duchu, vůči tomu, kdo jsme. A každá ta strana použije úplně stejný argument. To je na tom ta legrace. Je to ten týž argument. Nezodpovědnost. Jo. Jeden myslí, ale každý myslí k něčemu jinému. Jeden myslí nezodpovědnost k tomu, co si všichni tady myslí ve svém snění. A druhý myslí, to je nezodpovědnost vůči duchu, vůči tvůrci. To je nezodpovědnost. Jo. Každý ji vidí jinak, ale to slovo bude stejný. Nezodpovědnost. Jo. No. Nebo zaslepenost. Jedni druhým budou vyčítat, že jo, dej, ty vůbec nesleduješ ty zprávy. Jak to, lidi, já je furt sleduju. A jaký? No tyhle. No jo, tyhle. No ty musíš sledovat ty moje zprávy. A tam je něco jiného. Víš? Ty tvoje zprávy nikdy na ně koukat nebudu. Jsem se o tom, jo, to jsem se jednou pokusil. Jsem pak nespal 3 dny. Na to, já, to je ono, to je ta hra. Že vlastně ty si hraješ tak, že si pouštíš do svého zorného pole to, co ti vyhovuje, tím potvrzuješ to, co si myslíš, a to ti potvrzuje, že ty ostatní jsou úplný blbci. No a takhle si lidi... Je to úplně legrační. Je to stejně, jako jestli fandíš Spartě nebo Slávii. Jo. Jak můžeš fandit Baníku? To co není možný. Baník! Tyhle Baník, takový blbci. A teď tyhle ty lidi... A ještě se popirou pak. Jasně. No právě. Ale je dítě to stejný. Vidíte, to furt to fandění, že jo? Fandíš, komu fandíš? Komu fandíš? Jo? Volvo nebo Mercedes? Nebo Fiat? Čemu fandíš? Jo? No a teď ten člověk řekne, já nechci žádnou značku říct, protože nechci nikoho jako hobby, aby to nevzal osobně. Nechci nikoho urazit. Ale rozumíme, o čem se bavíme, že jo? Někdo přijede v autě a ty lidi řeknou, viděl jsi, v čem přijel? Ty viděl jsi to? Má takovouhle plechovku, jo? Já si to pamatuju, že mě to přímo říkal kamarád. Já jsem měl Fiat Panda, ten malý Fiat, a přijel jsem s ním někam. To je dobrý, ale. A právě ten kamarád mi pak říkal, víš, co říkali ty moji kamarádi? Ty jo, on jezdíš takovýhle plechovce. A tohle řešili. Jo, jo. Mně stačí, že nemáš boty, že jo? Že jo, půjdeš jo. Na boso nebo skoro na boso a už ty lidi okolo, co je, někdo vám ukradl boty? Nebo, no v lepším případě. Nemáš prachy na boty, kup si boty. Jo, nebo takový. Hele, takže... V lepším případě, já mám teďka na sobě tyhle ponožko boty no. A je to fascinující sledovat tu společnost, když najednou... To někdo zjistí, jo. No to ti lidi to vidí, ale ženy někdy řeší to, takové to zírání mužů vlastně do výstřihu. Ano. Že zírá a že se mu to ani nedochází, že zírá a je to takové pro někoho nepříjemné, pro někoho někdo to neřeší. No, ta jako... žena tady má takový jako by rozepnutý knoflíček. Ano, jasně. Rafinová, ale je jí to nepříjemné, že tam někdo kouká, že? To já miluju tyhle ty. Jo. Ale jde prase. Jde o to, že já jsem to, ne asi něco podobného, možná je to něco úplného, ale zažil jsem to právě s těmahle botama. Když s těma jdeš po ulici, to oni vypadají jak ponožky. Tak ti lidi zírají na ty tvoje nohy. A ještě když jdeš na boso, tak to je úplně, to si blázen, to si šílenec. To už se skoro ani nedívají. No jasně. A teďka ti lidi vlastně úplně zírají. A ještě jsem tady takové, řekněme, starší paní důchodkyně, tak tam vidíš ty mikrovýrazy jako zděšení a úplného, že to neovládne. A teďka, tak se na tobě úplně dívá. Pustíme si video, když jsme tady, já to tady mám, pustíme si krátké, kratoučké video, které se týká právě bosé chůze. Are organisms that live and grow and depend entirely on the earth while we're alive. And yet we have completely isolated ourselves from it. We're so disconnected that it becomes this weird thing if we actually slip our shoes off. This was the single thing that probably caused the proliferation of inflammation-related health disorders far and above anything else. In simple terms, grounding is literally putting your bare feet on the ground. When you do that, you're in contact with the earth, and Mother Earth is endowed with electrons. And these electrons are literally absorbed through your feet. It's like taking handfuls of antioxidants, but you're getting it through the feet. Grounding means connecting to the earth to support the specific function of the organs of your body. It supports the body as a whole, but it specifically supports organ systems down to the tissues and the cellular function of the entire body. No, tak jasně. Takhle to je. Co dělat? Má člověk nosit to video u sebe v telefonu, když na něho tihle lidi takhle ví, že myslím si, že je to jedno. Ale nebo není. Někdy se sám přistihnu, že ještě mám takový ten, co si o mě ti druzí myslí, abych byl fér, sám to někdy přijde. A ty si to popisoval někdy v rozhovoru, že od dětství ti to vlastně nevadilo moc a že jsi byl takový vždycky jako odlišný. Jo, mi to nevadilo. No ale co ti lidi, kteří vlastně tuhle zábranu tam mají a chtěli by dělat něco pro svoje zdraví? A protože vím, že lidi prostě. Ale tak ať chodí bosy venku, někde v přírodě, někde, kde to je přijatelnější pro ty ostatní.
a nechodí prostě po městě. Zase, jako ten člověk nemusí furt chodit bos, rozumíš? To je zase mánie té mysli, že jo? Nebo toho ega, který vymyslí, jako že teda pak už musíš furt být jako bos, jo? Jenže ta noha někdy si tu bodku vezme, nebo tu tohleto. Jo, někdy jo, někdy ne. Já bych se řídil těma nohama, jako jo. Když ty nohy nechtějí boty, tak ať je nemají, no, když si to nepřejou. Já jsem šel túry na Korzice třeba docela blbý po takových kamenech různých ostrých a svýho času jsem mě chodil bos, protože mi to zajímalo, jestli to... Samozřejmě chodil jsem pomalu, jo. Jakoby chodil jsem pomalejc než ostatní. To znamená, když jsem šel ve skupině lidí, tak vlastně to bylo takový, že oni na mě buď to čekali, nebo já jsem chodil za nima někde, protože po těch náročných terénech jsem tu rychlost nebyl schopen takovou vyvinout, jako oni teda. Ale šlo to taky, jo, bylo to možné. No ale pak jsou lidi, kteří si nechají omrznout nechty na nohou, který jim odpadnou a takový ve jménu toho, že jako si nemůžou vzít botu. No tak to už je taky taková trošku... Ten fanatismus té mysli je prostě složitý a ego je mistr toho, že se uchopí čehokoliv. Že jo? Ego se uchopí meditace, ego uchopí správnou výživu, ego uchopí všechno správné, co je správné a teď to ego to začne praktikovat. Jo? A pak prostě vegan ti bude povídat něco o tom, že to teďka takhle nemáš jíst. Jako, jo? Jenomže... Prostě ten dobrý úmysl se promění v nějaký fanatismus. Jo? Nebo dokonce v agresivitu určitou, verbální třeba, nebo takovou nějakou. Já jsem se s tím setkal osobně. Já jsem byl 2 roky vegan a setkal jsem se s tím, že občas mi pak lidi psali až takové zprávy, jak to, že jsi jako skončil. No? Proč jsi zase jako maso? Proč nás zradil? A říkám si, tyjo, tam by přece měla být to pochopení, ta empatie, no. To je součást toho. No tak ona tam je u někoho, a u někoho ne. Jenom mluvíme o tom, jak vždycky se to může jako zaseknout, jo. To znamená běhat si prostě na boso tam, kde je to takový, co nejvíc, tam, kde to je normální, tam, kde to jako nikoho tolik jako nedráždí. Já jsem zažil i jiný reakce, já jsem šel takhle, jsem běhal se psem, běhal jsem bos, jako když jsem byl na výletech se psem. A pak jsem šel takhle zpátky, už po takový tam asfaltce naší, a tam seděl takový stařík, stařenka tam seděli, a já jsem takhle procházel okolo a najednou slyším za sebou. Bosy, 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 takhle jsme chodili, správně, výborně. Jo, za mnou volal děda. Protože jemu to evokovalo jeho dětství, kdy ty lidi fakt tolik boty neměli. Oni všechny tyhle věci jsou legrační v tom, když si uvědomíš, jakou samozřejmostí se staly během relativně krátkého času. Ještě moje babička neměla boty. Moje babička, ročník 1910, vzpomínala, že oni žili v Beskydech, že měli sourozenci, kterých bylo asi 10, měli jedny boty. Takový boty, když se šlo jako někam do města, tak oni si mohli vzít boty. Jinak chodili bosy, i v zimě. A protože prostě, oni to neřešili zase jako my, oni ty boty neměli, ale to je 2 generace. Zpátky, to byla moje babička. Ne tak dávno. To není dávno. A přitom je to už jako, cože, bez bot, jako jak? A jak? To není možný. Nebo já nevím, porody v porodnici, jo. Můj táta se narodil doma. Když jsem se ptal táty, a kde se teda narodil ty, tak on mi řekl, no, kde asi doma. Všichni jsme se narodili doma, kde bychom tak se narodili. Nebo na poli, babka porodila, že jo, během okopávání pole. A což se teda fakt stalo. A najednou, během krátké doby, ten, kdo by chtěl rodit doma, je úplně jako blázen nebo nezodpovědný. Co? To je ta nezodpovědnost, že jo? Pro někoho je nezodpovědný to, že porodí dítě mezi nějakýma přístrojema, v nějakým divným zařízení, kde nějaký cizí člověk šahá na to dítě jako a tahá ho jako první, ho bere do ruky. A to je pro určitý typ myšlení nezodpovědný vůči tomu dítěti, který by se měl narodit do dlaní rodičů, jako, jo? A ne nějakých expertů tam. Ale pro ty lidi, kteří jsou v tom strachu z problému, je naprosto nezodpovědný chovat se přirozeně, že jo? Nenosit boty, rodit doma. Jo, já nevím, co bychom si tam ještě k tomu mohli přidat za nějaký pít vodu. Jenom vodu. Pít jako hlavní nápoj vodu. Jo? Protože máme tady, že se limonáda, tak si dejte Pepsi, tohle, jak se to všechno jmenuje, Fanta, nebo já nevím. A najednou je teďka spousta rodin, kde ty děti pijou fakt vodu. S velkou chutí. Pijou vodu. A teď tam někdo řekne, tomu nechutná, dej mu do toho aspoň trošku sirup. A to dítě s chutí pije vodu. A najednou ty dospělí mu tam lejou nějaký sirupy, no a ono si zvykne, že jo.
pak jako ta voda je taková trošku bez chuti. No. A to je ta legrace toho, jak se nám to děje, jo? Že my původně z té přirozenosti se necháme vtáhnout do nějakých silupů a víš, jak říkají indiáni indiánovi, který odejde do civilizace a vrátí se ke svému kmeni potřísněn cukrem. To je ten, který je potřísněn cukrem, že oni neznají cukr. Jo, v té bílý cukr v té formě, co my máme, nepoužívají. Jako v tom kmeni. Dneska už třeba jo, to tam někdo přinese, přiveze jo, a tak dále, ale ta původní, oni ho nepotřebovali. Pili vodu, no co, anebo šťávy z nějakých přirozených jako rostlin, které tam byly. Že jo. A my jsme takový ty, jak jakoby, vlastně nám to normální přijde jako takový málo zajímavý asi. Takže máme typy bot a boty a podpatky. Vlastně všechny boty, které ničejí nohy, to se tam říkal ten, v tom videu ten chlap, jako tato věc, která je příčinou mnoha problémů zánětlivých a zdravotních, tak si zvykneme si na něco, co nám, to je ono, jo, ono ti to jakoby spohodlní život, jako krátkodobě máš takový jako lepší, ale dlouhodobě ti to, tomu no, tělu nepomáhá. Pak je otázka, promiň, no? Zajímavá pro mě, že když jsme se dostali vývojově do toho, že dneska lidi mají ty ploché nohy a podobně, což je velmi pravděpodobně zapříčeno tím, že nechodí ta noha, ale chodí ta bota, která ta noha přestane chodit tak, jak má, tak jestli tohle není cesta se postupně zase navracet k té chůzi, protože tohle hezky popisuje v knize, mojí velmi oblíbené knize Léčebný kód, Alexander Lloyd. Ten píše o tom, že pokud teda geneticky nebo evolučně vznikla nějaká nemoc, tak přece může v nějaké generaci zase zaniknout. Ano. Pokračovat dál jako bez ní. No, proč by mohla jenom vzniknout a musí pokračovat dál, když ona může někde zaniknout. Otázka je, jestli právě ten návrat k tomu, té přirozené chůzi je cesta k tomu, aby třeba ty ploché nohy zmizely a lidi měli zase normální nohy. Protože to, o čem ty mluvíš, ta úvaha, že když tady jako něco vzniklo, tak to musí pořád pokračovat, ta je nesmyslná, protože ten čas jde v těch cyklech, že jo? To znamená, čas nejde takhle. On se točí v cyklech, on se vrací v přírodě, všude to vidíme, že jo. Strom, semínko, roste, mezi tím sám ze sebe vytváří zase ty semínka, on jde nahoru i zpátky do toho kořene, k tomu semínku. Ten strom dělá jde ve obou časech, dopředu i dozadu a zase tvoří další stromy. Všude to vidíme, jo. To znamená, my když uděláme něco, nějaké opatření, vyvolá to nějakou nemoc, tak my můžeme v tom té zpětnovazební smyčce opět tam dát nějaké opatření, které to vyruší. Už to tam nebude. Jo, to je, no takhle se uzdravují lidi, že jsou nemocní. Podle určitého typu úvahy, takový farmaceutický, potom už mají léky. A vždycky jsem vyprávěl tu historku, že jo, takovou, jakože vidíš člověka, tak jí ty léky, že jo. A ty mu řekneš, promiň, jak dlouho to chceš jíst, tohle? A on řekne, no, já jsem nemocný, že jo? A ty mu řekneš, a ty to chceš jíst až do smrti? A on řekne, dneska už řekne jo, dneska je to tak daleko, že ty lidi řeknou, no to já musím, víš, já mám takovou nemoc. Ale dřív ty lidi řekli, no to ne. A já říkám, a jak dlouho to teda budeš brát? A oni řeknou, no než se vyléčím. A já jsem vždycky říkal, takže dávaj ti pořád slabší a slabší léky a míň a míň. A ty lidi řekli, ne, víc a silnější. Jo? A tak jenom, kde je mysl, kde je rozum, kde je zdravý rozum, který opakuje větu, že bere silnější a silnější léky a věří, že se tím uzdraví. Prostě to je úplná blbost. Že jo? Úplně jednoduchá blbost, kterou stačí nasvítit normálním zdravým rozumem. Ale když ji nenasvítíš zdravým rozumem, ale strachem, tím, čemu říkal Maigret, že jo, co psal ty o Anastázii, ty knížky, on tomu říká antirozum. A on říká, že problém našeho rozumu je v tom, že my všechny logické argumenty používáme ale na nelogických premisách. A pomocí logických argumentů zdůvodňujeme nesmyslné premisy. A ty premisy, že jsou nesmyslné, to už my jako nevidíme. To se ztratí po to argumentaci. Takže on tomu říká antirozum. A ten antirozum zdůvodňuje strach, zdůvodně, proč se lidi nenávidějí, že to vlastně je logický, oni musí bojovat v konkurenci o to. To je úplně nesmysl, že jo? Ty lidi právě, když budou spolupracovat, tak můžou prosperovat všichni. Ta země je dost veliká, ta planeta je dost velká. Ona i může pracovat jakoby na své velikosti tak, aby byla vyhovující tomu. Protože to je organismus, ta země není kus
kus jako skály, který letí vesmírem. To je bytost, že jo. A stejně jako my různě rosteme, zmenšujeme se, zvětšujeme, i ona může pracovat tak, jak potřebuje pro tu danou situaci, ve které momentálně, pro tu přítomnost, ve které je to čistý snění té planety. Ale samozřejmě tohle, když takhle, že ho říkáš, tak už pro spoustu lidí, ty vole, tak to zase, vole, ezoterika jako totální. Oni nechápou, že to je normální jako příroda. Oni jako kdyby se koukali, čteš ty zprávy, že jo. Teďka třeba byla zpráva, že celá iluze, že CO2 je škodlivá, jako opomíjí fakt, že s přibývajícím uhlíkem v prostoru přibývá rostlin, protože oni z toho staví svoje těla. Takže ten autor této studie říká, to je úplně jako absurdní představa, že by to potlačovalo život. Ono to vytváří. To je uhlík. To je uhlík, to je to, z čeho jsou rostliny. No, a teď co? A teď celá ta parta, která, jak tohle může říct, takovou blbost, vole, když to je jasný, tady kysličník uhličitý ničí život. To, a tenhle ten autor úplně jako nepředpojatě v klidu řekl, teď je to nesmysl. Teď přibývá těch jakoby vlastně, ano, na jednu stranu to kácej a na druhou stranu ta příroda kupodivu ještě nezemřela. Teď tady, když si přečteš ty čísla, kolik denně zmizí fotbalových hřišť, lesů z této planety, tak tady by dávno žádný už nic být nemělo. To by mělo být dávno vytěžený všechno. No a není, poněvadž ta planeta pracuje, že má obrovskou energii, kterou umí, jako když ty hojíš tu ránu. Tady se prostě škrábneš a to tělo si to zahojí. Chvilku to trvá, máš tam chvilku strup, že jo. Necháš to být, to je důležité. Necháš to být, když ho furt strháváš, tak ono se to furt hojí znovu dokola, že jo. To je ten uzel, který uzlem udělá. To je výborný příklad na tohle, že jo. To je ono. Strup musíš počkat. A on odpadne. A když počkáš, on sám odpadne, tak pod ním je normálně kůže už zase. Jo, když seš nedočkavej, a je to tam v pořádku, ne? Jo. No tak se to nechce hojit. Mám dotyk občas, pracuju s tím. No znáš to. No a my jsme tato civilizace, že jo. Už se nám to povedlo. A nechápeme, nech to bejt, že jo. Nech to, počkej. Protože tenhle ten prostor je inteligentní a ví, co dělá. Když se vytvoří, já nevím, kůrovec, tak se rozmnoží datlík tří prstí, který žere toho kůrovce. Ta příroda to udělá. Dokonce teďka vyprávěl člověče, to je výborný do našeho tématu. Vláďa Vitásek teďka vyprávěl, to je bylinkář. A já někdy se účastním takových jeho seminářů bylinných. A on tvrdí, že je prokazatelný, že v určitých místech, třeba v naší vlasti, ale i na planetě, v Evropě a tak, se určité typy bylin, potřebné k léčbě nemocí, objevují předem. Oni to předběhnou. Oni se tam najednou vynořejí byliny, které jsou potřeba k tomu, k nemoci, která teprve přichází. A ten vláda vždycky říká, dívejte se, co vám roste na zahradě, dívejte se, co vám roste, protože zřejmě pak, když tam je něco, třeba na ty kosti, tak budete asi, něco se bude dít, co vy to budete potřebovat. Ona vás informuje dopředu, tenhle ten prostor inteligentní dokonce předem tě informuje. Ne, že by to doháněl, jako, jo, a to znamená, ten čas nemůže běžet takhle. To nejde. Ale když si představíme, že běží takhle, tak rozumíme tomu, že se něco vynořuje jako dopředu. Proč by ne? Protože to čte tu situaci a posílá informaci a ta informace způsobuje to, že je to tam včas. A to není jenom jako svět bylin, že jo? Je to svět lidí, když se ti něco stane. Nějaká situace nepříjemná s autem, něco. A ty, když seš naladěnej, tak vedle tebe hned zastaví někdo, kdo ti pomůže. Prostě tak to je. Jo, když seš naladěnej na to, že tohle je svět nespravedlivý, hrozný, sobecký, lidi jsou blbí, no tak projedou takhle okolo tebe. A když jsi naladěnej normálně, tak za chvilku někdo zastaví a řekne, děje se něco, potřebujete něco. Jo? A to je ten normální svět, ten harmonický, který existuje. Jo? Ale zároveň existuje ten chorobný svět, jo? A jsou spolu. A teď každý má argument pro to svoje, jo? Že někdo má ty argumenty, já to žiju takhle, mě vždycky někdo pomohl. Já když jsem potřeboval, tak vždycky někdo přišel, kdo mi nějakou knížku dal, kterou jsem si přečet, to bylo ono. Nebo nějaký film běžel zrovna, no to je bylo ono, co jsem potřeboval. No a někdo se chodí a říká, nikdo ti nepomůže, nepočítej s tím. To
To je prostě tvrdý, víš, člověk člověku vlkem, víš, jako takhle je to tady. A takhle ty lidi žijou vedle sebe. A je to jedno, že ten druhý ti vypráví ty příhody a je ti to jedno do té chvíle, dokud ty svoje myšlenky považuješ za pravdivější než to, co se děje. A jakmile začneš sledovat, co se děje a počkáš s těma myšlenkama, až když teda počkáš, co se děje, tak můžeš pochopit, o co jde. A takhle je to s těma snama přece. Když dám pryč ty myšlenky a nechám ty sny, aby přicházely a působily a připustím jenom tu myšlenku, že mě to hojí, že mě to léčí, tak já můžu beze strachu prožít nějaký divný sen s pocitem, že teď se něco hojí. Stejně jako když, já nevím, tě pálí rána nebo něco, tě to nějak kloup naražený, tě bolí, protože se hojí. Vždycky říká naše trenérka, když jsme házeli oštěpem. My vždycky dneska mě bolí záda, ona, co bolí, to se hojí, jdeme na to. Jo. To si vždycky pamatuju tu větu. Jo, a to je ono. Takže potom ti nevadí ta bolest, protože ty víš, že to se teďka to vylaďuje. A během toho vylaďování může vzniknout nějaký zánět a ten hnis musí vytéct, aby odteklo to, co tam nepatří. A to se musí, jako, to se stane. To tělo to udělá. A čím ve větším klidu ho nechám to udělat, tím ho to udělá rychlejc a bez všech těch možných dalších postranních jako událostí. No. Je mám finální téma, které bych s tebou moc rád probral ještě. Ano. Ještě teda doplním s tím časem. Je to zajímavé, protože to, co popisuješ, se děje i v těch snech. V těch snech to není tak, že by byla minulost, teda jako jak my máme tu lineární, ten lineární posun času. No, no. V těch snech je to tak, že ty můžeš změnit tu minulost. Ano. Protože to by se zdá o nějaké věci z minulosti, která se chce hojit, nebo si o ní necháš zdát v rámci snové terapie. A tím, že měníš tu věc té minulosti, tak se mění ta tvoje přítomnost tím, že se hojí ty emoční rány a odemyká se ten potenciál. Takže v těch snech je ten cyklický pohyb, který popisuješ, úplně stejný. V tom, že ty vlastně tu minulost můžeš měnit, a tím zároveň máš vlastně tu minulost, i tu budoucnost, i tu přítomnost, máš všechno jakoby v jednom bodě. Je to jako v kvantové fyzice. Vlastně. A tam to jde rovnou vidět. A dneska jsou na to i studie. Doktorka Rosalind Cartwrightová takhle léčila lidi s depresí. Doktorka Rosalind Cartwrightová. Ta dělala experiment, kdy pozorovala lidi s depresí. Mm-hmm. A zjistila, že lidem, kterým se zdálo o tom předmětu té deprese, tak se z té deprese dostávali. Lidem, kterým se zdálo o čemkoliv jiném, tak v té depresi zůstávali. Ano. Takže na to jsou dneska i studie. Robert Stigwell dělal ten pokus s bludištěm, kdy nechal lidi řešit, a tím lidem, kterým se zdálo o bludišti, byli 10x úspěšnější než ti, kterým se zdálo o čemkoliv jiném. Mm-hmm. Takže už dneska na tohle už potvrzují i jako reálné experimenty s lidma. Závěrečné téma, které... Ještě než? Ano, promiň, povídej. Ne, já se na něj těším, ty ho podrž, ale ještě je tam přece dvě poznámky. Že se ti můžou zdát sny předem, podobně jako ty byliny jdou předem, tak někdy sen přijde předem a upozorní, že se blíží nějaká situace, která bude třeba složitá, nebo... Jo, zdají se ti takový divný sny, nějaký úředníci tam po tobě něco chtějí a ty nemáš ten papír třeba a už si říkáš, tak pozor, blíží se něco, nějaká komplikace, nějaká systémová. Takže i ty sny umí chodit dopředu, ten čas sledují. A druhá věc je, že ten sen se ti zdá 2-3 minuty, ale ty tam klidně odžiješ rok. A to nám může ukazovat tu úplnou relativitu toho, jako, že to není ten čas, není ta. A najednou se stane, že tady v tom těch 3 minutách proběhne ta obrovská událost, kdy třeba já znám ženskou, který se zdál rok a půl pobytu u šamana, sen trval 3,5 minuty, ona to náhodou věděla, protože se koukla na hodinky, než vlastně usnula a probrala se tím, že spadla z toho sedadla v tom autobuse. A takže se podívala, věděla 3,5 minuty. A ona měla sen, že rok a půl žila u nějakého šamana, který ji zasvěcoval do ročních období, do zvířat. Všechno prožila, všechno stihla. To je ten fenomén, který bychom si měli nějak jako lépe uvědomovat, uchopit. Abychom pochopili, že ten čas není jako mechanicky přesně daný vteřina, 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 protože prostě v tom snění se z našich 10 vteřin stane rok. A jak je to možné, že to stihneš prožít? Všechno. Jo? To je to, co kdy chápeme, že čas pulzuje v takových kapsách nebo v takových jakoby speciálních kapsulích svých, do kterých může ukrýt jako obrovskou událost, ale ona se zvenku pozorována probíhá krátce. Jo? A to jsou takový ty naše pocity, že jo, kdy sedíš, jo, teď prožiješ nějaký
a zjistíš, že uplynulo teprve 5 minut, nebo co? A nebo naopak, že máš dojem, cože, to už jsou 2 hodiny. Jako, když to byla taková chvilka, když jsem se teprve jako zaposlouchal, že jo, a ono to... Tak abychom si to uvědomovali, že ten čas je takový hodně subjektivní prvek, s kterým můžeme pracovat. A v tom snu možná, kdyby se člověk zaměřil na práci s časem ve snu, tak by možná zažíval zajímavý kousky. No to rozhodně. Nevím, o takovým průzkumu nevím, jo? O tom, jo. Že by se zkoumal ten čas, jako v tomto smyslu taky jsem se natahování času, zrychlování. Ani u Labeře jsem to neviděl, ale to já si nepostavím. No, no, no. A závěrečné téma? Závěrečné téma je půst. Půst. Protože vím, že ty se půstu věnuješ. Nějakým způsobem. já to možná otevřu. Půst, proč půst? Co vlastně to znamená pro člověka? Já nějakou dobu, asi co to 2 roky života, tak jedu na přerušovaném půstu, což znamená, že začínám jíst třeba někdy v 9.30 a končím v 17.30. Celou dobu jíš? To, no, no někdy jo. Nepřetrží tě? Někdy jo, hodně, když je to potřeba. 9.30 až 17.30 je 8 hodin, takže 16 hodin nejíš. To je ten 8-hodinový přerušovaný půst. A pak jsou jednodenní půsty, pak jsou vlastně 36-hodinové, za mě velmi zajímavé z hlediska toho, jak to funguje. A pak jsou nějaké delší půsty, až třeba 21 dnů i delší, někteří lidi drží. Co je pro mě nejzásadnější věc, kterou je dobré zase znát u těch půstů, tak je pojem, kterému se říká autofágie. A autofágie zní děsivě, to je vlastně samopožírání buněk. Ano, ano, ano. Ty buňky se požírají vzájemně. Takže když to člověku takhle řekneš, tak řekne, že tohle nechce. Tohle dělat nebudu. Ale ve skutečnosti je to čistící, úžasný čistící, zázračný čistící mechanismus našeho organismu, který, a to se mi líbí ta filozofie, že nám jako rostou v těle věci, které tam jsou prospěšné a můžou tam růst ty věci, které tam nepatří v tom těle. A z toho pak vznikají různé nemoci a podobně. A ta autofágie dělá to, že čistí ty věci, které do toho těla nepatří. Ano. Zastaralé, nežádoucí, nemocné buňky. Ona je čistí a ty věci prostě úplně mizí z toho těla. Je to zázračný proces, který funguje pořád. On funguje, i když jíš. Ale když jí člověk pořád, tak ta autofágie je svázaná, ona je jako lev v kleci. Ona je uzavřená a vlastně skoro jako nefunguje, nebo úplně minimálně. Zatímco, když člověk nejí, to tělo vidí, že nepřichází jídlo a spouští autofágii a čistí se. Dělal se experiment s myšma. Dělal ho fantastický člověk, jmenuje se Sachin Panda a je to autor knížky Cirkadiální kory. To je jeden z nejrespektovanějších světových vědců. On možná nedělal ten pokus, ale prezentoval ho v té knize Cirkadiální kód a těch pokusů byla spousta a oni měli 2 skupiny myší. Jedny myši měli nepřetržitý přísun k jídlu. Bylo to jídlo, které bylo hodně bohaté na tuky a na sacharidy. A ty myši zhruba po 2 týdnech měli cukrovku nebo nějaký prediabetes a měli nadváhu. A pak zvali druhou skupinu myší, kterým dali úplně stejné jídlo, ale mohli jíst jenom po dobu 8 hodin. Takže 8 hodin jedli, 16 hodin nejedli. Měli úplně stejné jídlo. Druhá zajímavost, snědli úplně stejné množství jídla jako ty první myši. Ale byli úplně chráněné od cukrovky a od nadváhy. Oproti první myši byli úplně zdravé. Takže snědli stejné množství jídla, jenom jedli během těch 8 hodin. A třetí zajímavá věc. Oni vzali ty myši z té první skupiny, které jedli pořád a už měli tu cukrovku a měli tu nadváhu a dali je do té druhé skupiny. A ty myši se vyléčily z té cukrovky i z té nadváhy, když byli v té druhé skupině. A Sachin Panda, který je financovaný prostě spoustu lidma, je to opravdu uznávaný vědec, tak dochází k závěru, že právě půstování je cesta pro lidi do budoucna a už teď vlastně, kterýma můžeme léčit nemoci, které jsou chronické nebo které naše společnost může považovat za neléčitelné. A to mi připadá fascinující. Já bych řekl, že to je úplně logický. No. Ty jsi držel i docela dlouhé půsty, je to tak? Jo, jako držel jsem nějaké půsty další, ale to bylo spíš proto, že mě to zajímalo, nějak mě to tak jako samo uchopilo a prostě jsem neměl hlad, neměl jsem potřebu jíst, jo, tak jsem čekal jsem, jestli přijde ten okamžik, jo, a tak to bylo to 30 dnů nějaký. To už je dlouhá doba docela. Dvakrát jsem dělal těch 30 dnů a nedělal jsem, já jsem právě tím, že jsem málo takový, jak bych to řekl, myšlenkově zavilý, tak já jsem nepotřeboval držet těch 40 nebo 42, nebo jo, někdo to chce dosáhnout s pocitem, že to něco jako dosáhl, ale já pořád jdu tak, jako jak to tělo to povídá. Jo. Takže jsem dělal, a takový týdenní třeba, teď jsem dělal 5 týdenní nedávno, protože jsem se cítil, jak byla rovnodennost, tak jsem přišlo takový oslabení nějaký na mě, jakýsi.
takový jako pocit únavy, tak se mi, v tu chvíli já nasadím půst. Jo, když přijde něco takového, co by se označovalo slovem nemoc, někdo by řekl, já bych řekl oslabení třeba, tak v tu chvíli dám půst, jednodenní, třídenní, pětidenní, podle toho, jak je potřeba. No a to tělo se vrátí jako do toho. Právě tam, jakmile to praktikuješ, tak to víš, tohle to všechno. Jo, to jsou vždycky, se někdo tady potvrdí teorie, že vědci objeví, že kojení je prospěšné. No, to je výborný. Jako věda konečně prokázala, že kojení je prospěšné. No protože ještě profesor Švejcár ve svého času říkal, že sunár je zdravější než mateřské mléko. To bylo snění pana profesora, které si pak vyčítal, že jo, a tím, že se dožil těch 90, nevím, 4 nebo kolika, tak on ke konci života si vyčítal tuhle chybu, tohle selhání, kdy on opravdu propagoval ten sunár. Stalo se mu to prostě, no, věřil tomu. Takže jakmile to sleduješ a víš, jak to je, tak tě nemůžou udivovat. Je to prima, že nějaká vědecká studie tedy to potvrdila, to je bezvadný. Ale já jsem takový jako jednoduchý člověk, já to zkouším na sobě. Že jo? To znamená, vyhovuje, vyhovuje, nevyhovuje, nevyhovuje. A mně je pak jedno, co píše nějaká studie, že jo? Jako, že mě budou tvrdit. Rozumíš, já jsem nebyl u lékaře 22 let. Ne, 32 let. Od roku 1991 jsem nevzal léky. Jo? A u lékaře, u zubaře jsem byl, ano, to jsem občas tam chodím. A nějakou tu hygienu. A jinak ne, no prostě jako... Někdo ti řekne, že to nejde. A, no to je jedno, to je, ať říká, co chce. Čínský přísloví, že ho říká, ať ten, který říká, že něco nejde, nezdržuje toho, který to dělá. Jo. To je, myslím, výstižný a přesný, že to nejde, to nejde. Co nejde? Když to tady někdo dělá, tak to jde. Jo. A to, že to neumí všichni, že to nejde všem, to taky je, protože já taky neumím hrát na housle, nebo, ale vím, že bych se mohl naučit. Vím, že bych nebyl asi virtuos, to už bych to nestihl, ale vím, že kdybych se zabral do houslí, tónů, tak bych během pár měsíců vyloudil nějakou melodii, jo, kdybych potom toužil, že bych to chtěl. Já jsem dělal dušika s André Sternem. André Stern nikdy nechodil do školy. Ta knížka se jmenuje A do školy jsem nikdy nechodil. A všechno, co se naučil, protože chtěl. Takže on umí asi 8 jazyků, skládá hudbu, píše, je spisovatel, performer, divadelník, je kovotepec, umí postavit kytaru, hraje na kytaru, ale umí i postavit kytaru, 4 kytary postavil ve svém životě a hraje na ně. A je to takovýhle vše uměl za... Podle toho, co ho zajímalo, to se naučil. Jak myslíš, trvalo dlouho, než se naučil postavit první kytaru od toho mistra? 3 měsíce. 3 měsíce. 3 měsíce stavil první kytaru. Jak říkal, nebyla dobrá, ale druhá už byla dobrá. Na tu hraju dodnes. To znamená, to netrvá 5 let, 10 let, 15 let. Ne, 3 měsíce. 4 měsíce. My když jsme měli na vysoké škole vstupní kurz latiny, tak jsme studovali latinu 8 hodin denně, myslím to bylo. No, pouze tu latinu. 3 týdny. No a na konci toho kurzu já jsem překládal nějaký Husovo kázání z latiny. Dneska to neumím. Jo? To byl rychlý kurz, takový intenzita, ponor. A, no ale překládal jsem Husovo kázání po 3 týdnech. A pak se to přesně rozmaže do tu 1 hodinu týdně, no a je z toho nic. Že jo? Němčina, angličtina, 1 hodina týdně. To nejde. Kdyby to byla hodina denně, tak za chvilku všichni mluví. Jo? Už jenom tím, že by se mluvilo, že by to poslouchali, když to znáš, jdeš do nějaký země, první dny trochu nevíš, co se děje, a pak začínáš jako rozumět zhruba nějakým základním slovům, už se orientuješ, třeba ještě neumíš mluvit, ale už začínáš se orientovat, pak se pokusíš něco říct, že jo? Oni ti rozumí, když se trošku snažíš, tak mají radost, že jsi se pokusil a nehodnotí tvoji gramatiku, jestli teda gramaticky správně si. Stejně jako když tady cizinec bude mluvit lámanou češtinou, no tak mu rozumíš a oceníš to, že jako se snaží a nebudeš mu říkat, ne, gramaticky nesprávně. Špatně jste dal příčestí minulé trpné. Jo? Musíte, pozor, váš přechodník není korektní. To ne, že jo. Ty se dorozumíš. Samozřejmě pak, když jdeme do jemných niancí, tak se potřebujeme vyjadřovat jako přesněji a přesněji. Ale to je spíš pro nás, jako, abychom se dostali do toho jazyka. No a ty půsty... Dneska už se to učí dokonce i na Karlově univerzitě, pokud vím, je pan nějaký lékař, který učí o prospěšnosti půstu. Ano, jasně. Považovalo se to za neprospěšné, pletlo se to s nabádáním k anorexii, jo.
anorektičky byly vždycky argumentem toho, jak to je strašně škodlivý, když lidi nejedí, že jo. Ale půst jako všechno, řekněme, že to je ten zdravý rozum. A ten zdravý rozum ověří, že nemusíš jíst 3 jídla denně. Nemusíš. Můžeš jíst 1 denně. 2 v pohodě. Nepotřebuješ jíst celý den. Nepotřebuješ ani jíst každý den. Jsou lidi, kteří drží takový ten den jedí, den volný. Jo, den. Prostě mají vždycky den, který nejedí. On ten rytmus 16-8, že jo, někdo drží rytmus 24, nevím, kolik, jo, někdo má 12-12. Tohle je docela zajímavé, co jsi popsal pro lidi, kteří třeba mají problém s těmi dlouhodobějšími půsty. No. Tak těch 36 hodin je fantastických pro tělo, ano, že už začíná nabíhat ta autofágie naplno, růstový hormon se dostává do těla, protože už to skoro ty 2 dny. A těch 36 hodin je skvělých v tom, že je to v podstatě jeden den. No, když začneš večer a skončíš druhý den ráno, tak je to jeden den. A ten půst, který je zajímavý, si myslím pro spoustu lidí na vyzkoušení o tom, že třeba 36 hodin nejíš, pak máš 12 nebo 8 hodin, kdy jíš, pak znovu 36, pak 12, kdy jíš a pak znovu 36. No. Tohle je velmi zvladatelné pro člověka, který s tím začíná a třeba nevydrží tak dlouho, protože já jsem teďka držel 3,5 dení, asi 2 týdny před tímto rozhovorem a přiznám se, že ta chuť na to jídlo, už ten třetí den, už ten druhý nebo třetí den, když to najednou přepadne v těch myšlenkách a máš to tam a už by si zdal cokoliv, i to, co třeba normálně nejíš. Myslím si, že pro spoustu lidí tohle je důvod, proč třeba to nevydrží. Ono je to spíš neuróza, že jo, než hlad. Já tomu říkám. Je to závislost. Neuróza, návyk. Já jsem se řídil vždycky podle třeba našeho psa a zjistil jsem, že když pes jako mu není dobře, on nejí. Mm-hmm. Přestane jíst, vynechá jídlo. A proto doporučuju lidem, ať to zkusej, když jako jim není dobře, když jsou oslabený, tak jako ono se ti to zdá nelogický, jako že přestaneš jíst, že jo, a ještě seš oslabený, tak to vlastně to tě oslabí, že jo. Mm-hmm. A ono se to nestane, protože probíhá to čištění, tebe oslabil něčeho přebytek v tom těle, ne nedostatek. Ty jsi přebytkem cukru třeba oslaben, jo? Nebo tuků nějakých, je toho tam moc, prostě zbytečně. To tělo to neutráví, jo? Nebo když mu to tam dáváš v blbých kombinacích, tak slinivka, játra, jo? Žlučník jsou dezorientovaný, protože oni neumějí trávit, já nevím, dohromady bílkoviny a cukry, jo? Třeba. Tělo neumí trávit dohromady maso a mouku. Dohromady. Ono se musí rozhodnout, co z toho bude trávit jako prioritně. Do toho se pustí a ten zbytek tam trochu hnije v těch střevech. Proto potom smrdějí prdy. Jako jo, hodně. Protože prostě tam je hnijící obsah. Když tam není hnijící obsah, nemusí smrdět prdy. Když lidi jedí jako... tak můžou prdět docela jako nenápadně a ani se to nemusí úplně vědět. Jo. To je, no a teď jde o to, že když my to tělo mateme a přetěžujeme, to znamená, chováme se k němu velmi jako nevědomně nebo nějak jako prostě divně, no tak ono chudák se snaží to, co umí, že jo. Ono dělá, co může. To tělo samozřejmě to chce strávit, chce to zpracovat. A když, jak jsi to říkal, když ho příliš zásobuješ pořád, tak ono už jako potom neví, kam skočit, že jo? Jo. A pak si může i jako odložit něco, jako nějakou nemoc, už tam může tvořit nějaký novotvar, protože už neví, co s tím má dělat, jo? Tak to odloží. Takhle je to jeden z výkladů rakoviny symbolické, že jo? Že to je to, co nestíháš, si odložíš na příště. Jako když, já nevím, pracuješ a máš hromádku na stole něčeho, co se k tomu dostanu. No, když je tam jedna hromádka, tak se k tomu dostaneš. Když už je tam hromádek 20, tak ty už nevíš, do které hromádky máš jít a najednou to jede v tom těle. Jo? Dokud je to ta jedna hromádka a ty dáš půst, odlehčíš, vyčistíš, jedeš si odpočinout, zmizí hromádka, vyčistí se. Jo? Sama, to je zajímavé. Sama, no jak to, modřina, sama, boule, sama, strženej nehet, doroste. Teď to vidíme, teď na to koukáme, máme to před očima, ale my si myslíme, no to umí jako jenom tady. Umí to všude, všechno? Ta představa pro mě je jako vzrušující, že ano. V tom těle je něco špatného a ono se to samo vyčistí a vyzví to. Ti říkám jako tady. Jo. Jo, nebo tříska. Zapíchneš si třísku, máš v těle něco nepatřičného, necháš to pár dní, okolo je zánět a ona vyskočí. Když jsi chceš dostat ven předtím, ono to je blbě, musíš to nějak jako jehlou. Nebo... A když si řekneš, já počkám ty 2-3 dny, tak tam vznikne takový zánětíček a ty uděláš pop a ta tříska udělá hop a je venku. A kdyby si počkal, tak sama vyleze. To tělo by ji vytlačilo. Jo.
Ono by prostě dalo ven. To tělo to umí, ale my často spěcháme. Jo, to je ten strup. Jo, jsme netrpěliví. Takže ten půst nás učí takovému klidu určitýmu vnitřnímu. Když si držíš 14 dnů třeba, jo, tak zjistíš, že ušetříš spoustu peněz. To je taky zajímavé. To je pravda. A spoustu času. Protože ty zjistíš, že jídlem strávíš 5 hodin denně. Snídaně, oběd, večeře. To je strašně moc času. A ty najednou tento čas máš jako pro sebe. To je benefit, další benefit toho půstu. To není jenom o tom, jako že teda nejíš. To je o tom, že máš víc peněz, víc času najednou. Začneš trochu míň spát, potřebuješ méně spánku postupně, jo? Protože to tělo už není přetížený, nepotřebuje, nespí jako úplně zblblý. Potom třeba jsou i lidi, Monfort, že jo, říkal, že spí hodinu a půl denně, že on víc nepotřebuje, že mu to stačí. No a oni se věnují pak meditaci, že pracují s tím polem planety a s takovýma věcma, kdy ještě ty lidi řeknou, no, co ten člověk dělá jako celou noc. Tohle. To by mě mrzelo, kdybych tomu přišel o spánek. No ale tak ty by se třeba vyladil, takže by si o něj nepřišel. Počkej, ale sny jsou ostřejší. Ano, to je pravda. To je pravda. Jako to je právě v dobrý barvy, začneš cítit, víc cítíš čmuch, ostřejc vidíš, líp slyšíš. Jo, ten půst bystří smysly. Ano. To znamená, už tohle samo o sobě se dá ověřit. Nabízím to jenom u toho spánku vlastně možnost, že se říká třeba to, jedna z takových jako cest, je těch cest je víc, že ta potřeba toho hladu překonává potřebu spánku. Takže i to je vlastně jedno z vysvětlení, že ten hlad je o tolik silnější, že třeba člověk nemá takovou potřebu spánku. Já bych kvůli tomu, co se během toho spánku... Ale na ty sny ti stačí těch pár minut, ty tam máš. No. Rozumíš? Ty nepotřebuješ 8 hodin snít. Nemusíš. Takže tvoje sny, Honzo, zůstanou tam perfektně. Ale to neměj strach. Prostor pro sny zůstává. Každopádně půst mě připadá inspirativní pro ty lidi, protože jsme tady bavili o Anitě Morjány, o vlastně těchto lidech všech, že ten půst, to negativní v tom těle, mě to prostě fascinuje, že tam je ta špatná věc nějaká, která tam nemá co dělat a že víš, že ono, jakože ji nevyloučíš ven z toho těla, ale že ona zmizí v tom těle tou autofágí, která je zase jako už dneska, prostě se o ní mluví všude. No ono to vyloučíš postupně v nějakých buňkách, ano, to vyleze. Jinak ještě k tomu slovu půst, jo, jenom abychom věděli, že některé odborníky, půstaře by rozčilovalo, že jako to není žádný půst 12 hodin nebo 16 hodin. Jo. Je to termín nějaký. Rozumíme tomu, je to prostě mezera, ano, odlehčení. Jasně. Nejde o to slovo, aby jsme se tady nehádali o to, jestli je to půst nebo není to půst. Je to prostě moment, kdy člověk vědomě odloží to pojídání, přeruší to na těch 16 hodin. Oni, teď jsem četl, že na 60 let je to 12-12, nevím proč, jako víš, že teď jsem četl nějakou takovou jako věkovou tabulku a čím seš mladší, tím větší hlad jako můžeš držet, jo, delší. Nebo on to není hlad. Když nejíš 10 dnů, když nejíš 20 dnů, tak pochopíš, že to, čemu si říkal hlad, nebyl hlad. To byl zvyk. Ano, jasně. Jo, návyk. Ten žaludek už jenom halo, jo, už 8 hodin ráno, tak tam pumpuje, ale to je zvyk, to je trénink. Jo. A samozřejmě, jak se říká, je dobré se s tím tělem domluvit, jako informovat ho, teď to bude takhle, já tady budu vynechávat to jídlo, budeme to nabírat ze vzduchu, ze slunce, z rostlin, nebo z vůní, můžeme se sytit vůněmi třeba. Existují takový, co se jako si, jsou ty restaurace takový v Kalifornii, že oni si objednají to jídlo, pak ho tam čuchají a pak ho dají těm bezdomovcům, těm, co nemají peníze, tak jim to jídlo poskytnou. Ale oni si ho načmuchají, protože ale to je o to, že ty nechceš přijít o tu pestrost, o ty zážitky. A vůně dostatečně tě můžou zasytit. Konec konců znáš to, jak kuchařka řekne, já jíst nebudu, protože já jsem se toho načmuchala. Ne, to říkají. Vždycky říkali ty mámy, já už jíst nebudu, já jsem se toho načuchala v té kuchyni. Jasně. Co to je za větu? Já jsem se toho načuchala v té kuchyni. Mám to a já už ani nemám teďka hlad. No. Takže půst, ale nejenom co se týče stravy tedy tělesné, ale i stravy duševní, tedy půst myšlenkový, je také dobrý, že jo, jakoby, jo. Učit se to, furt nehonit ty myšlenky, furt je jako nebejt stravovaný myšlenkama. Dovolit si ten stav, že myšlenku nepotřebuješ. Že prostě, na co, že jo? Ty nepotřebuješ myšlenku, abys byl živej. To,
To si živej bez myšlenky. Myslím tím takový ty myšlenky jako pragmatický myšlenky. To, že se spojíš se silou svého ducha a můžeš to myšlenkově jako sledovat pozorností a můžeš tam mít nějaký typ myšlenky o tom propojení, to je něco jiného, než to, když se snažíš přemýšlet o nějakých neřešitelných hovadinách, že jo? Který tě jenom vyčerpají. Právě, že myšlenky lidi unaví, to je velmi zajímavý. Jako se přežereš jídlem a to jídlo tě úplně to jsme si teda zase dali, že jo. Fuj, tak když se přemyslíš, tak jsi unavený. Zatímco když jako myslíš málo, jenom v nezbytných okamžicích a zbytek necháváš jako jenom v přítomnosti a také si společné jenom takové jako reflexy. Tam nemáme proto úplně slova, protože právě ta slova jsou spíš pro ten svět takového toho pragmatického myšlení. A máme málo slov, myslím, my třeba Tibetani je mají, jo, 9 typů vědomí, nebo kolik mají různých slov, pro ten popis toho stavu, který my máme vědomí. No, tak pak máme kolektivní vědomí nějaký, že jo, nadvědomí, podvědomí, no, nevědomí. A tak nějak tam končíme, ale to není vědomí, oni mají proto vědomí ty stavy. Jo? A když jenom pěstujeme tu přítomnost, ten nádech a výdech, že jo? Tak tam nepotřebujeme vlastně myšlenky, stačí taková jako jemná, já tomu říkám rozjímání. A rozjímání není myšlení, jako takový to. No? A když si dopřejeme ten půst od takového toho, to znamená, že to fakt vypneme, tyhle ty různé zdroje, který tě furt sytějí těma myšlenkama, na který jako máš jako reagovat a ty už potom vlastně už vůbec nevíš, co máš dělat, protože pak už se skoro musíš omluvit, já to nestíhám, omlouvám se, já už všechny ty události ve světě nestíhám sledovat, takže se nemohu ke všemu vyjádřit, jako je mi to trapné, ale já jsem pozoroval Brouka dneska tady u vody. A řeknu vám, byl to nádherný teda. A oni řeknou, no tak no, to já nemám čas. To bych chtěl mít jako ty, vole, takovýhle lenochu. My tady máme úkoly. No. A někdy pozorování Brouka, větru, mraků, poznáš to podle toho, že k tobě proudí v tu chvíli energie. Je to jako při tom půstu. Při dobrém půstu tvoje energie narůstá. To je právě zajímavý. Proto v té euforii pak nejíš týden, dva. Protože na to koukáš. Já jsem hrál tenis celou dobu. Já jsem štípal dříví. Já jsem hrál každý večer divadlo. Já byl na jevišti při těch půstech 30 denních. Jo. Jediné, co tam bylo, že se ti dělá takový povlak na jazyku, jak to tělo se čistí, tak ono, a ty to loupeš dolů, že jo, ten povlak. A tenhle povlak, ale během představení, když ti vzniká, tak se ti trochu jako hůř mluví, že se ti lepí jazyk, jo. Tak jsem to říkal divákům, omlouvám se, že dneska budu tak jako malinka to mluvit stěžka, protože ten jazyk se mi tam přilepuje. No. Jsem popíjel nějakou vodu. To bylo jediné, co bych řekl, jako bylo takové jako komplikace. A jinak jsem každý večer hrál dvouhodinový představení. A neměl jsem pocit, že jako já to nezvládnu. Jediné, co člověk někdy cítí, nebo to mám já, že ti je trochu zima. Jo, že ti může být chladno. To já mám. Nerad mám ty půsty úplně v zimě, protože mám pocit, že se ten pocit chladu, to tělo nějak asi, moje tělo, tak jak já ho mám, tak asi neumí vytvořit dostatek toho tepla, když není přísun té potravy. Tam mi to se ještě tak musím nějak naučit ještě. No. Mně se líbilo to, co jsi říkal o těch myšlenkách. Jsou potápěči, říkají si freediveri, a ti se potápí bez nějaké lahve, jenom na vlastní nádech. A oni se potápí třeba do 50 metrů, nebo do 60, někteří i do víc. A na tom oboru je zajímavé to, že oni se jedna z těch technik, ta zásadní, kterou se učí, kterou já třeba využívám i ve snění, ten body scan, kdy uvolňuješ tělo i mysl, je o tom, že ty, když se potápíš, tak potřebuješ být v tom stavu nemyšlení. Každá myšlenka, která přijde, ti žere kyslík a snižuje to, co to tělo, no ten jasný? Potenciál toho těla k ponoru. To říkám, takže unavuje tě to. Oni, přesně, takže oni potřebují dosáhnout stavu i tady v tom, tady je to takové jako hezky měřitelné, aby se potopili co nejhlouběji, tak potřebují být ve stavu nemyšlení. Potřebují být ve stavu uvolnění i těla. Kdyby mysleli, tak se nemůžou potápět do 50 metrů přece. Ty to je hrůza. Myšlenky jim žerou ten kyslík. No. To je zajímavé. Myšlenky žerou kyslík. Tím jich ukončil, to se mi zdá tečka. Určitě. Já ti děkuju, Jardo, za to, že jsi přišel. Pro mě to bylo velmi inspirativní.
Ty jsi myšlenku řekl, já bych možná dodal, mi se moc líbí takhle nakonec modlitba anonymních alkoholiků, kteří vlastně říkají, Bože, dej mi odvahu k tomu změnit věci, které změnit můžu, klid k tomu, abych přijal věci, které změnit nemůžu, a moudrost, abych mezi těmito věcmi dokázal rozlišovat. A to považuji za velmi mocnou věc do života každého člověka, se k tomuhle modlit, protože tohle moudrost mu umožní ten život žít a směřovat k tomu, řekněme, vysněnému životu. Tak zdravíme anonymní alkoholiky. Děkuju ti. Taky děkuju. Přátelé snílci, společně s Jaroslavem Duškem jsme vydali krásnou knihu, tentokrát o magii snů, ve které se dozvíte všechno potřebné o snové terapii, o lucidním snění a taky o úrovních vědomí ve vašich krásných vědomých snech. Na knihu skvěle navazuje deník snílek, do kterého si můžete zapisovat vaše sny a který vás provází takzvanou cestou snílka, kde se učíte různé nové skvělé dovednosti. Tato kniha a deník fungují skvěle dohromady a moc by vám je chtěl doporučit. Jardou Duške vám přejeme krásné a kouzelné snění.